Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD, pan Tomio Okamura, a já ho tady vítám ve studiu po dlouhé době. Tomio, vítej zase opět u nás ve studiu. Tak přeju krásný večer tobě, Soně Zikmundové, Martinu Dukátovi, samozřejmě všem posluchačům, a rád vás zase osobně vidím po třech měsících. Ano, byla to dlouhá doba. Ano. A ono to potom Skypeu není takový, jako když to je přece jenom je to tak. Osobní. Říkal to včera Ivan Kratochvíl. Takže v první řadě dneska máme 78. výročí vzpomínky na vyhlazení Lidic. Dřív se na tom vzpomínalo hodně často, dneska se to přešlo tak jako trochu potichu. Nicméně se v Lidicích konalo nějaké pietní shromáždění, ty jsi na tom taky byl, tak jestli by si o tom trochu popovídal, jak to tam vypadalo, kdo tam všechno byl, a jak to tam probíhalo, protože víme, co se kolem těho památníku dělo za ty peripetie s tím souředitelkou a tak dále, tak by mě to zajímalo, co se tam dělo. Tak já se toho pietního aktu účastním každý rok. Já vím. Samozřejmě já si myslím, že je velice důležité, abychom si připomínali důležité momenty naší historie. Já jsem se včera účastnil a uctil jsem památku i v pravoslavném kostele v kryptě v Reslově ulici, kostel Cyrila a Metodě, protože tady byl na státní návštěvě předseda slovenského parlamentu Boris Kolár a jsem to využil a šli jsme položit ve dvou jenom, jsme šli položit pietní květiny vlastně do té krypty, kde, jak víte, tak tam hrdině zahynuli čeští parašutisté, kteří zorganizovali atentát na Reinharda Heydricha. A takže už jsem včera jsem se účastnil takové akce, dneska jsem byl v Lidicích, zúčastnil se mimo jiné pan prezident Zeman, takže jsme prohodili aspoň nějaké slůvko a domluvili jsme se, že se uvidíme během třeba 14-3 týdnů, no prostě do konce června, abychom si zase popovídali. A za sebe musím říci, že hlavně jsem si tam uvědomil jeden paradox, že se toho pietního aktu účastní, a to i v ležákách, prostě lidé, kteří na jednu stranu tam jakoby vyznávají pietu obětem nacismu a toho řádění, na druhou stranu neustále spochybňují a útočí na ty, kteří nás od nacismu osvobodili. Tím mám na mysli politiky Pirátů. Ano, jo, kteří ano. Se tam normálně neúčastní, ale vždycky tam místo předseda sněmovny, jmenuje se Pikal, kterého asi nikdo nezná. Ale prostě, já to nechápu. Takže oni na jednu stranu neustále útočí mimochodem na to, že prostě útočí na ty, kdo nás osvobodili, na druhou stranu, takže v podstatě adorují v podstatě nespochybňují prostě spochybňují to osvobození těmi sovětskými vojsky, což je prostě fakt, ať někdo má Rusy rád nebo nemá rád. A na druhou stranu jsem ho tam zahlédl, tak to mi tak jako připadlo mi pro bleskou hlavu, jak je to strašně zajímavá nebo paradoxní situace. Takže, no a v každém případě je to důležité, co si z toho musíme vzít, je nezapomínat tyhle ty momenty historie, protože dneska máme řadu lidí, a já vám řeknu hnedka jednu perličku, kterou tam nikdo nezaznamenal, já jsem byl metr od pana prezidenta a řekl tam velice jednu hezkou věc, a to on si sedl, já jsem se taky pozdravil s tou paní Šopíkou a s těmi lidickými dětmi. Ten poslední. No a nebo s těmi potomky těch lidických dětí. A pan prezident si po pietním aktu mezi ně sedl a řekl, to je opravdu paradox. My tady uctíváme oběti nacismu a kousek dál tady těm nacistům staví pomníky. A vedle mě stál, asi o metr ještě za mnou, stál pan premiér Babiš. A pan premiér Babiš se zeptal pana ministra kultury Zaorálka jenom šeptem. Prosím vás, kdože tady staví, pane ministře, ty pomníky tomu nacismu? A
Zaorálek mu šepnul, a já jak jsem byl u toho, to tady vám říkám úplně zákulisní věc, jo. Ale není to nic tajného, já bych nic tajného neříkal, nebo co bychom si řekli mezi sebou, když prostě hovoříme mezi čtyřma očima, tak to je něco jiného. A pan ministr kvůli Zaorálek mu řekl, no to má pan prezident na mysli toho Novotného z těch Řeporí. A on říkal, aha, říkal Andrejovi, jo. Takže to bylo zajímavé, jo. A takže to byly taky pozoruhodný momenty, který v podstatě pro ty z vás, a já vím, že vás tady baví politika úplně všechny, tak jsem se rozhodl, nebo možná mi to odpustíte, že jsem se trošku poodkryl, jak to funguje uvnitř vlastně na té, řekl bych, na té úrovni, že to byl takový hezký zážitek. A jako pan prezident mi byl teda, tak hezký zážitek, bylo to takový zajímavý, jak zleva někdo, zleva pan prezident, zprava pan premiér se tam jako ptá, pan prezident to tam jako říká, a já jsem teda rád, že pan prezident se vyjádřil, jak se vyjádřil, protože mi to dalo znovu mi to dalo další náboj k tomu, abych si stál pevně za svými názory, protože není skutečně možné, aby se v podstatě vlasovcům tady stavili pomníky. Přeci ten, kdo 100 lidí zabil a pak jednoho zachránil, tak je pořád vrah. Ach, ano. Přeci, to přeci je jasné. Přeci standardní je, že nezabijete nikoho. Jo, takže není možné adorovat lidi, kteří do té doby prostě byli na straně prostě nacistů a páchali zvěrstva. Takže já mám na to stejný pohled jako pan prezident Zeman a jsem rád, že to tam padlo. Byť neveřejně, byť v úzkém kruhu s těmi pozůstalými po těch lidických dětech i před paní Šopíkou, která je tou pozůstalou, nebo je tím posledním německým tím lidickým dítětem. Takže taková perlička, znovu jsem si uvědomil, jak je důležitý si tu historii připomínat, jak hrdině bojovali za nás vlastenecky a hrdině i byli ochotní položit život za svobodu a suverenitu České republiky po světě vlastenci v té druhé světové válce, a dnes se na to úplně zapomíná. A ještě horší je, že dokonce mezi náma máme i spoluobčany, kteří zpochybňují tu historii. A to si myslím, že je opravdu šílený a není to správný, protože ten národ pak oslabuje, ale já vím, že těmhletěm lidem, kteří prostě adorují prostě jenom Brusel a ten globalismus, takže jim vlastně nejde ani o český národ, jim nejde ani o Českou republiku, jim vlastně jedno, jestli tady bude Česká republika nebo ne. Já myslím, že to škoda, aby náš národ zaniknul. Ono to je, to, co si teďka říkal, tak je pravda, ale on to neříkají někteří občani, to říkají docela vysoký no tak to politici, jsem měl na starost, to jsem měl na mysli, pochopitelně. Protože primátor Hřib přeci není žádný člověk z davu, a ten, když řekne, že tady přijel generál Rybálko s tankistama vůbec pod maršálem Konivem, tak že přijeli do osvobozené Prahy, tak všichni víme, že ne, proč by teda to asi ty Pražané zapálili ten 23, ten tank, který tam pobyli, zapálili, že jo, sestřeli ho. Ale jiná věc, to mi nezdá se ti, že ten duch toho nacismu se jakoby poflakuje po světě, po Evropě a jakoby znova oživuje. Já mám z toho hrůzu, ale vidím, že se to... Podívej se, máme tady nakladatelství, pravda je, že na ně trestní oznámení už tam zasahovala na policie České republiky, nakladatelství naše vojsko, který vydalo kalendář z pohlaváry Třetí říše, vydávalo hrnky s Hitlerem. Vysvětli mě a našim posluchačům, kde se to bere, že se pomaličku začínáme obracet. My už to vidíme další dobu, že se obrací pohled na dějiny, ale kde se to tady najednou tak bere? Tak, je to pravda, protože když se podívám, když teda vezmu stranou nenávistnou islámskou ideologii, která samozřejmě v podstatě je podobného rázu, to znamená, ten, kdo nevyznává islám, tak je nadřazený těm, kdo nevyznává islám, tak podobně to je typicky úplně totalitní ideologie, ale pojďme blíž a dneska vlastně ti novodobí evropští či američtí neomarxisté tak v podstatě skutečně razí to, že kdo nemá názory jako oni, tak v podstatě se snaží nejenom umlčet, ale dokonce se vůči ním se dopouští i násilí přímo fyzického.
A vidíme to nejenom na příkladu ukrajinského Majdanu, kde úplně typicky ten, kdo nebyl pro Majdan, tak v podstatě ho úplně likvidovali fyzicky. Ale podívejte se i na ty současné protesty ve Spojených státech amerických, které se přelévají už i do Evropy. No. Že ten, kdo vlastně není s nimi, a tak v podstatě přímo na něm páchají fyzické násilí. Mlátí ho na ulici, v podstatě rabují a tak dále. A takže tyhle ty tendence tady skutečně jsou. Takže dneska skutečně je velkým úkolem nás vlastenců, abychom zabránili těmto totalitním tendencím. To znamená, abychom skutečně hájili ze všech sil svobodu a demokracii, právo na to, aby jsme si mohli říkat, co chceme, abychom mohli tady svobodně fungovat. Protože samozřejmě ti, kteří se nejvíce ohání demokracií, tak ve skutečnosti jsou největšími často popírači demokracie, protože nejsou schopni vůbec akceptovat jiný názor, než ten svůj jediný správný. A do této situace právě to je ten neomarxismus, kdy v podstatě do této situace se dneska dostává ta Evropa a ta Amerika. A já myslím, že je potřeba skutečně být velmi ostražitý, nejenom ostražitý a aktivně za tu svobodu a solidaritu bojovat, za tu svobodu a suverenitu a samozřejmě vyjádřit ten svůj názor ve volbách hlavně. Hlavně ve volbách. Zmínil jsi se ty Spojené státy, já se v souvislosti s tím, co se děje, protože já jsem už to tady říkal v rádiu, že ve Spojených státech tam probíhá fakticky občanská válka, ulice proti establishmentu, tam to neděje nic jiného než rabování, ale chci se tě zeptat na jinou věc. Tady, když žádali fotbalové kluby, aby mohli na stadiony vzít víc lidí, kteří platí stupenky, tak jim ministr zdravotnictví Adam Vojtěch řekl, že to platí, že se nebude dělat výjimky, že to platí jenom do 500 lidí. To též divadla. Ale když minář z Miliony chvilek na Staromáku prohlásil, že tam bude 5000 lidí, tak pan ministr Vojtěch řekl, no, že to neplatí na demonstrace. Tak kde to jsme? Na fotbal to platí, na divadla to platí, ale na Milion chvilek to neplatí. Tak já bych to ještě upřesnil. Pán ministr zdravotní Vojtěch zahnutí, ano, to řekl těsně před tou demonstrací v 15 hodin, ale hlavně několik dní předtím to řekl pan ministr vnitra Hamáček. To znamená, ten v podstatě, já to považuji za úplně skandální, protože třeba organizátoři koncertů nebo kulturních festivalů, které měli naplánovány na červenec, do toho investují své peníze, prostě živí je to pro ně živobytí, je pro spoustu dalších lidí. A tak ti mají v podstatě zakázáno a občané nemůžou jít na koncerty, na kulturní festivaly, hudební festivaly, ale protože pan Hamáček si prostě honí hlasy, zoufale hlasy pro ČSSD, tak vlastně poruší všechna ta pravidla, která uložil všem jiným občanům a zároveň potom se hnutí ANO leklo, aby náhodou taky netratilo hlasy, tak jim to povolili. Podívejte se, já jsem pro právo na shromažďování. Ale tady je důležité si říct, že by měli platit rovné podmínky pro všechny. Takže není přeci možné říct u nějaké akce a ten argument sluníčkářů, který jsem mi hnedka napsal, když jsem to někde řekl včera předevčírem, tak jsem řekl, tak oni mi psali, no ale to je právo shromažďovací. Ale no to ano, ale stejně tak, jako je ústavní právo shromažďovat, tak je ústavní právo na svobodné vlastnictví, neboli se živit, provozovat si třeba restauraci, provozovat si nějaký podnik a prostě živit se na právo pohybu a podobně. Takže to jsou prostě úplně lichý argumenty, protože to právo je z hlediska ústavy, je to jedno z dalších práv, je právě to, že si můžete třeba jako pracovat a organizovat si, co chcete a tak dále. Takže, nebo otevřít si hospodu, že jo, a do té hospody vám nikdo nesmí jí pak zavírat. To je úplně stejný jako to právo na shromažďování. Ještě lepší příklad. Právo shromažďovací je i účast na fotbalových ligových zápasech, protože tam se taky shromažďují lidi. Jo, taky. A nemusí se to navíc někde hlásit. Tam se to nesmí udělat, to právo shromažďovací. Ale tady pro Milion chvilek se to udělat může. Takže myslíš si, že to je jenom kvůli hlasům? Samozřejmě. A nejenom. To prostě je
vysloveně ta slabost, musím říct, za prvé ČSSD v prvé řadě a za druhý v druhý řadě samozřejmě hnutí ANO, že prostě nemá odvahu, když už řeknou nějaká pravidla, tak v podstatě nemají odvahu říct, že mají dodržovat všichni. A nebo ať je teda zruší pro všechny, teď je to přeci úplně jasné. A stejně to, jako poklonkovat té organizaci Milion chvílek, stejně to nikomu žádný hlasy nepřinese z nich, protože přeci tyhle ty demonstrace a Milion chvílek přeci vůbec nejsou o pravdě či nepravdě. Že jo, ty stejně nepřesvědčíte, že oni nechtějí slyšet vůbec pravdu. Jo, takže to je přeci úplně jasné. Teď já jenom připomenu, jak se na jejich demonstraci tam vystupovali politici ODS, TOP 09, KDU, ČSL, Pirátu, dokonce i politici ČSSD a politici hnutí STAN a říkali, jak prostě a nadávali tam nejenom na hnutí ANO a na pana prezidenta Zemana, ale i na SPD a na mě. Já jsem nikomu nikdy nic neudělal, nikdy jsem nebyl ve vládě, nikdy jsem nic neukradlo, nikdy jsem nic neprivatizoval, ale protože jenom nejdu na ruku Evropské unii, zrovna v našem případě konkrétně, no a nechci, aby se tam vrátili právě tihleti exponenti a ODS a podobně, no tak už jsem pro ně nepřítel. Jo, jako, takže tady není vůbec opravdě, ale v každém případě platí, že by měli pro všechny platit teda stejná pravidla a tahle ta politika, já to zaznamenalo oprávnou kritiku těch rozhodnutí minimálně našich voličů, protože si zcela logicky a správně prostě ty lidi, co mi psali a bylo jich stovky, tak říkali tak, jak to, že my teda máme něco dodržovat a my nesmíme prostě takový akce dělat, když prostě někdo je dělat smí. Takže to samozřejmě považuji za problém. No. Tak prostě mělo by to být spravedlivý pro všechny. No. O to jde. Taky potom ten minář tam vykřikoval, že zvítězili nad vládou, že jo, protože to zakazovala. Zeptám se ti ještě v této souvislosti na jinou věc. Díky tomu koronaviru, který teda vůbec žádná legrace není, jak to tady někteří snaží se bagatelizovat, tak je schválený dluh ve výši 300 miliard korun, jestli se nemýlím. Paní Šerová už ohlásila, že to bude víc, že to bude půl bilionu, 500 miliard. A na druhou stranu se vůbec nedalo na váš názor, a to je ten, aby se nedávaly ty dotace těm firmám, které mají sídlo v daňových rájích anebo jsou na neznámé ty, a oni to přece jenom dostali. Dá se s tím něco dělat, nějakou interpretací, nebo to je rozhodnutí, přes který vlak nejede? Tak to už prošlo, ten zákon, ona si to vláda prosadila na sílu a my říkáme, tak teďka je ten deficit 300 miliard, paní ministryně Schillerová a Andrej Babiš říkají, že chtějí až 500 miliard. Ano. Což je deficit, který tady v podstatě v historii České republiky nebyl. A jenom abyste si to představili, jak to je částka, kterou budou splácet, v podstatě generace ji bude splácet. Jo? Aby jsme si uvědomili výšku té částky. Takže je to mimořádně závažná záležitost. Protože při tomhle tom zadlužení pochopitelně nemůžou občané očekávat potom, že bude zvyšování důchodů, invalidních, starobních, nějaký zásadní, anebo že bude podpora živnostníků, pracující rodin s dětmi a takhle. A právě proto my jako SPD jsme řekli, už opakovaně jsem říkal vládě i panu premiérovi, jsme představili úsporný balíček ve výši 100 miliard korun. A my jsme si to podmínili tím, abychom vůbec jako my měli podpořit nějaký další deficit jako SPD. Samozřejmě naše hlasy nepotřebují, ale říkáme to jasně. Protože má hnutí ANO ČSSD s KSČM většinu. A my jsme řekli, že proto, aby se mohl navyšovat deficit, tak je potřeba škrtnout nepotřebné výdaje. A jasně jsme to vyjmenovali. 40 miliard korun ročně dostávají tzv. Solární baroni. Tomu nás přinutila Evropská unie. To je to, co vidíte na složence každý měsíc a platíte do kapsy miliardářům za takový těch obrovský solární elektrárny, co tady vidíte na polích, jo, s nejasnými vlastníky. A to je prostě tunel století opravdu. A to je 40 miliard korun. Dále SPD předložilo zákon na zrušení inkluze ve školství. Na to si stěžují úplně všichni. A to je úspora 6 miliard korun ročně. Dále jsme předložili, navrhli jsme, aby vláda nekupovala letos ty předražený obrněný transportéry za 52 miliard korun a aby opravdu stopla ten nákup těch starých amerických vrtulníků za 17 miliard korun, včetně DPH.
což už dohromady máme 52 plus 17, tak to je 69. A 69 miliard korun. Samozřejmě Andrej Babiš to stopnout nechce, protože ty vrtulníky za 17 miliard, to je to, ty on musí koupit, protože to byla podmínka Donalda Trumpa, aby ho přijal minulý rok na jaře v Bílém domě na 30 minut. A jestli vzpomínáte, už před více než rokem jsem tady říkal na Svobodném rádiu a nikdo nevěděl, proč to říkám, tak jsem říkal, že nás ta fotka přijde hodně draho. Protože aby si americký prezident Donald Trump udělal na, z jeho pohledu bezvýznamnou Českou republiku 30 minut na premiéra, tak to musí být vyvážený miliardama, který Česká republika si zaplatí. A já to považuji za strašnou věc, co Andrej Babiš udělal. Že jenom to, aby měl za svůj život s manželkou prostě fotku s Donaldem Trumpem, tak to stálo z naší pokladnu 17 miliard korun. A teď, kdy lidé přichází o práci a snížili se příjmy, spoustu občanů i firem se dostává do finanční a sociální tísně, v podstatě vláda se rozhodla přesto pokračoval v nákupech armádní techniky za necelý 70 miliard korun. Dále samozřejmě žádáme, aby se stáhli vojáci z Afghánistánu. To Českou republiku stojí přibližně 3/4 miliardy korun ročně, protože oni na té misi jsou cca 20 let, myslím, vojska na to v Afghánistánu, tuším 18 let, vůbec nikdy nic nevyřešilo. Naopak, vývoz drog z Afghánistánu podle mezinárodní statistiky ještě stoupá oproti dřívějšku, takže je to ještě horší, než to bývalo dokonce. Je to horší, než to bývalo. A mimochodem, a také jsem navrhl, aby se ukončilo vyplácení peněz takzvaným politickým neziskovým organizacím. To jsou ty aktivisti, kteří propagují tady migraci, multikulty, Evropskou unii. A vláda Andreje Babiše jim normálně z ministerstva jim sype peníze. Tady je právě bohužel pan premiér obrovský pokrytec. A jak je vidět, tak řada lidí mu to stále věří, že bojuje proti migraci, přitom zároveň to financuje. Protože se chce zalíbit všem i Evropské unii, aby měl dotace. A v neposlední řadě chceme ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Tento náš zákon leží ve sněmovně a kdo sleduje můj Facebook, tak ví, že po půlroční snaze, kdy jsme ho předložili a samozřejmě předtím mojí několikaleté snaze, tak poprvé v historii prošel prvním čtením, teďka v pátek, nám jsme už prostě zatlačili opravdu a i hlasy ostatních stran nám to nechali propustit přes první čtení, takže doufám, že nám ho v druhém čtení nevykastrujou ty ostatní, nebo řekl bych nevykostí poslanci jiných stran, protože potřebujeme 101, bohužel máme 20 poslanců, my tam navrhujeme 7 zásadních změn, jak ukončit zneužívání sociálních dávek. No a když to všechno projde, tak by to od 1. ledna příští roku mohlo už platit a když z těch námi 7 navrhovaných změn, kterými podmiňujeme vůbec sociální podporu, tak kdyby aspoň něco z toho prošlo, tak aspoň uděláme nějaký konkrétní krok, protože totiž ona i hnutí Ano už znervoznilo, protože ČSSD vede Ministerstvo práce sociální věcí už 7 let ve vládě hnutí Ano a ČSSD, že oni jsou v koalici 7 let. A vlastně za celý 7 let ČSSD, ministři za ČSSD, paní Marksová Tominová, ani paní Maláčová, nepředložili zákon na ukončení zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými, protože tam chtějí voliče. A teď, takže už, protože se blíží za rok, už v říjnu budou volby do sněmovny, tak evidentně si už vyhodnotili i vnutí Ano, že něco, že aby vzali vítr z plachet SPD, tak teda už zoufale, teda, já jsem za to rád, že nám zvihli ruku pro propuštění přes první čtení, aby oni mohli říkat pochopitelně, že vlastně nebyli úplně proti, ale protože už ministerstvo žádný návrh nemůže stihnout, že tam je dlouhý připomínkový řízení, tak vlastně shodou okolností se rozhodli podpořit ten náš poslanecký návrh za SPD, tak uvidíme, jestli nám ho nevykastrujou a jestli teda nám tam nechají aspoň nějaký ty naše návrhy, aby jsme to zneužívali dál ukončili. Mimochodem, když už jsem mluvil o paní ministrině Marksové Tominové z minulého volebního období ze Sobotkovy vlády, asi si na ní posluchači dobře pamatujou, tak ČSSD je fakt neskutečná strana, protože asi se k vám už doslechlo, že ministr zahraničí Petříček ČSSD vytvořil 18 umělých míst, lukrativních, drahých trafik pro různé sluníčkářské exponenty. Nemají žádnou práci na ministerstvu zahraničí, jenom uměle vytvořená místa, aby nemuseli pracovat. A korunoval to minulý týden tím, že jako politickou náměstkyni, to znamená ta, která nemá žádnou práci ani odbornost, je to jen trafika,
tak jmenoval bývalou ministryni Marksovou Tobinovou, neúspěšnou ministryni za práce sociálních věcí za ČSSD z minulého volebního období, která samozřejmě nikdy žádnému ani zahraniční politice se nevěnovala, ani se tam bude sednout a doufám, že už jenom na rok a ČSSD už nebude ve sněmovně, protože to je opravdu vrchol, co oni předvádí. Takže tady lidi prostě jsou v těžké ekonomické situaci, nebo mají málo peněz, jo, a oni si dávají trafiky prostě za obrovské peníze, prostě na ministerstvu se sekretářkama a všechno. To je ta paní ministrině, bývalá, Marksová Tominová, která tak miluje sudeťáky, že jezdí na jejich sudetoněmecké srazy a tam se s nima objímá a líbá. Takže tato paní dostala ČSSD. Trafiku z ČSSD, samozřejmě dostala trafiku od svého kolegy, nejhoršího ministra zahraničí, tak on to ani není Petříček, on se jmenuje spíš Poche. Ano, je to tak. Ale právě proto nemá tak na branku, protože on, když se poradí, ano, jo, tak musí nejdřív jít na školení k panu Pochemu, než potom něco řekne. Zeptám se tě ale jinak. Teď se projednával ten... Ale jsou z toho mimochodem všichni na infarkt. No jsou, já samozřejmě. Musím říct, že z toho, že velmi nespokojení jsou i pan prezident je velmi nespokojený. A my jsme taky nespokojení, protože Petříček rozvrátil politiku vůči Rusku, rozvrátil politiku vůči Číně, rozvrátil politiku prostě vůči Izraeli. V podstatě já neříkám být pro čínský, pro ruský, pro izraelský. Já říkám zahraniční politika sebevědomého státu, který je partnerem pro světové důležité země. On všechno rozvrátil, všechno zničil vztahy. To znamená, my v podstatě ztrácíme partnery po celém světě, s kterými vůbec můžeme dělat nějakou zahraniční politiku, obchod a podobně. To znamená, ten ministr Petříček za ČSSD to v podstatě vede, ministr zahraničí Petříček to vede tam, že nakonec jediný, kdo se s náma bude bavit, je někdo v Berlíně a Bruselu a to je asi jeho cílem. Ano, to prostě, no, možná už ani v tom Washingtonu, ne. To znamená, jako je to opravdu obrovský oslabení České republiky a v podstatě kvůli ministrovi Petříčkovi z ČSSD v podstatě se stala česká zahraniční politika úplně neviditelnou. Vlastně neexistuje. No, protože zahraniční politiku nedělá minister zahraničí Petříček, ale dělá jí Satan Hřib na pražském magistrátu. No, ono se všechno vymklo z ruky tím pádem. Dělá to starosta Novotný z nějakých 6000 Řeporyj. No, to je právě ten problém, protože když je slabý ministr a potažmo slabá vláda, Andrej Babiš, protože prostě on radši chce mít ty dotace z Evropské unie a klid, že jo, a chce mít prostě co největší preference, tak v podstatě taky ČSSD vlastně k tomu mlčí. Teda Andrej Babiš mlčí k těm excesům ČSSD. A protože prostě čím slabšího má koaličního partnera, tím pro něj líp, že si může dělat své věci. Ale to není dobře pro Českou republiku, protože občané by podle mě uvítali, aby ta republika šla ještě víc dopředu, anebo šla dopředu. To znamená, v podstatě to je celkově velký problém a jako ztrácíme ty pozice úplně všude a mě jako vlastenecky smýšlejícímu člověku je to strašně líto, jak to Česká republika strašně oslabila. Ne? A nejenom to, my máme největší inflaci 3,3% v celé Evropské unii. Ano, takže ekonomicky to nefunguje. Ale vládně. Proč? A to je přesně tím, ta inflace způsobená, že se dělá špatná finanční politika státu. Vysvětloval to tady ekonom Radim Valenčík, já to nebudu interpretovat, protože on je zkušený, on to ví, ale je to tím, že se ty dluhy, kterými si bereme, si nenechává stát, ale dává to soukromým bankám a těm bude potom platit naši pravnuci furt úroky z tohoto obrovského dluhu a to oslabuje tu ekonomiku. No tak pochopitelně, roztáčí se ta inflační spirála a vidíte to mimochodem i na zdražování základních potravin v České republice, které u nás zdražují obrovským způsobem. Tam samozřejmě těch vlivů je víc, nejenom je to ta špatná ekonomická politika vlády, to je jedna věc, o tom jsme tady mluvili teďka, ale v další fázi, ale je to zároveň i... Je to kvůli politice Evropské unie, kvůli její pokřivené zemědělské a dotační politice, kdy v podstatě ze země, která byla v základních potravinách soběstačná, mám na mysli Českou republiku, Československo, to Českou republiku, my jsme byli v soběstační ještě v roce 1992, tak udělali zemi, která soběstačná není. To znamená, my v podstatě v základních potravinách, které Češi nejčastěji jí a jsou potřeba pro česká jídla, brambory, cibule, petržel, celer, vepřový maso, kuřecí maso, vajíčka, mléko, tak nejsme soběstační a jsme závislí na dovozu. Tím pádem pochopitelně
se zdražilo, což ještě akcentovala ta koronavirová krize, protože kvůli ní došlo u některých komodit i k nedostatku v Evropě. Viz Španělsko v podstatě avizovalo, že nebude, že nechce vyvážet v podstatě ovoce a zeleninu, protože mají málo na svůj trh. A tím pádem vzniká nedostatek, protože my sami svoji zeleninu, ovoce nemáme, ani to základní. A samozřejmě ty ceny jdou nahoru, takže tady typicky vidíte, jaké, řekl bych, škodlivý vliv má takzvaná globalizace, o kterou se naopak ale snaží ty nadnárodní firmy Evropská unie a i ty český v vozovkách, řekl bych, kolaboranti v českém parlamentu, kteří nemají vlastnické cítění. To jsou ty strany toho demobloku, ale musím říct, že se to týká i hnutí ANO mnohdy, protože podívejte se, jak hlasují jejich europoslanci. A přeci jenom prostě je na tom vidět, že prostě pan premiér, že je závislý na dotací ve firmě, takže prostě nemůže svobodně úplně myslet na Českou republiku na prvním místě. To znamená, proto taky téma hnutí SPD pro tento měsíc, a možná se zahlédli už někdy naše billboardy, říkáme české potraviny, ne drahý odpad z EU. A je potřeba znovu se vrátit k potravinové soběstačnosti. Proto poslanec SPD Zdeněk Podal, a to jste asi zaznamenali v médiích, že kolem toho bylo velký halo i v české televizi, tak právě podal k zákonu o potravinách pozměňovací návrh, který se široce diskutoval, aby 55% potravin v supermarketech byly českého původu. Zbudilo to obrovskou nevoli a přesně jsem viděl, která strana a který novinář jsou zaplacený těma nadnárodníma supermarketama. Najednou říkali, to nejde. A jak to, že to nejde? Samozřejmě, že to jde, protože my už jsme se rozhodli, jak ta vláda nekoná, a mimochodem za námi upozornila na to i agrární komora další, tak už jsme se rozhodli prostě přitlačit a zbudit diskuzi na tohleto, protože a natvrdo to začít prostě vyžadovat. Jo, protože tím pádem by samozřejmě pan premiér dneska se na 10% osevné plochy v České republice pěstuje řepka, což je strašně moc, to je neuvěřitelný. A samozřejmě by vznikl tlak i na stát, aby místo prostě řepky a různý zastavováním nějakým úrodné půdy, nějakýma montovnama a nějakýma solárníma elektrárnama, tak by vznikl tlak na to, aby jsme se vrátili k tomu, aby tady se nastartovalo zemědělství, aby jsme znovu začali pěstovat ty základní potraviny. Byla by ten náš návrh, je samozřejmě zásadní podpora českých zemědělců, malých českých zemědělců. A samozřejmě i to přispěje k rozvoji venkova, ke zvýšení zaměstnanosti na venkově a hlavně k tomu, aby Češi měli kvalitní české potraviny za dobré ceny. A samozřejmě hnutí ANO se leklo, protože když to zbudila takovou diskuzi, tak teď nevěděli, co s tím, protože jim začalo psát i hodně lidí, že by to chtěli. Tak ten návrh toho zákona o potravinách s tím naším pozměňovákem měl být už v třetím čtení, už to mělo být přijato. Samozřejmě ten náš pozměňovák zbudil obrovskou diskuzi půl na půl ve sněmovně. A protože si hnutí ANO přestalo být jistý, jak to teda dopadne, tak normálně si prosadili, že se to vrátí zpátky do druhého čtení. A teď se to tam někam zaparkuje a musí se to nejprve dořešit, co teda. Takže se ukázalo, že ten náš návrh je velmi správný, že zbudil obrovskou diskuzi ve společnosti. A právě proto my jsme ho navrhli schválně, protože děláme teďka tu kampaň České potraviny nedrahý odpad EU. A jsem rád, že to zbudilo obrovskou diskuzi. Někteří lidi tomu nerozuměli. Říkali, no a jak budeme mít tady nadpoloviční většinu české, kde to vezmeme? A jak kde to vezmeme? Byť právě proto, protože všichni k tomu mlčí, k tomu tématu. Nebo o tom mluví jenom před volbama a pak skutek utek. Tak jsme chtěli to prostě přitlačit a zbudit tu diskuzi. A to se prostě povedlo. Nikdo nemá nic proti italským špagetám, francouzským sýrům nebo španělský šunce. Přeci to jsou to taky dobré věci, ale prostě to, že se i teďka v době pandemie nebo té koronavirové krize ukázalo, že musíme být potravinově soběstační a vůbec i energeticky a i bezpečnostně, tak to je prostě fakt a je potřeba na to téma nezapomenout. Vzpomeňte si, jak už jsme tady mnoho let říkali, chraňme si své hranice. A pořád nám tady hnutí ANO, vláda, ČSSD, s KSČM minulým volebním období z KDU ČSL tvrdili, no že nemůžeme hlídat hranice, že to nejde, nemáme na to lidi. No a jak to hnedka šlo během jednoho dne. Že jo, takže vidíte, jaká je realita. Všechno, když se chce, je to jenom o politickém rozhodnutí. K tomu zemědělství je fantastický Ivan David, který informoval veřejnost. A protože asi to nešlo všichni, tak to tady řekneme, aby se to rozvířilo ještě víc, že když si pan Telička
náš velmi špatný vyjednavač vyjednal ty dotace, tak se vyjednaly dotace, které jsou nejvýše 30% těch, který mají v západních státech. A tato dotační politika Evropské unie měla skončit v roce 2013 a od roku 2013 měly být podle směrnic Evropské unie, které jsme předjednali a podepsali 2004, tak by měli dostávat od roku 2013 dále ty naši zemědělci už stejně vysoké dotace na hektar a na komoditu jako na západě. Ale máme rok 2020 a když se Ivan David ptal předsedy té zemědělské komise, jak to, že ty naši zemědělci to nedostávají, tak on řekl, že se asi chybička vloudila 7 let. A když na další otázku, kdy teda to začnou jednat o tom, tak řekl, že se to neví. To znamená, že tady je jasně vidět, že 7 let nám měli zemědělci dostávat dotace, že mohli pěstovat a prodávat i se ztrátou, jako to dělají na západě. A ne to, mimochodem musím pogratulovat za skvělého Ivana Davida, protože to je jediný poslanec Evropského parlamentu od roku 2004, který informuje pravidelně Českou republiku a obyvatele o tom, co se děje v Evropské unii a všechny peripetie okolo všech různých věcí. Takže to je jenom na okraj, ale no. Zeptám se tě přímo, to jsem jenom dodával, zeptám se tě přímo. Tomio, co říkáš na to, mluvil jsi o hranicích, že se tady objevila zpráva o tom, že na Moravě, na Moravskoslezský nějaký ty pomezí tam, překročili v obci Pelhřimovo, nebo Pelhřimovi správně, polští vojáci ze samopalama naše hranice, je tam kaplička, která je na naší straně hranici. Oni tam tu kapličku obsadili, nebo ne tu kapličku, ale ten prostor. Tam si udělali nějaký checkpoint a nepouštěli tam na našem českém území, tam nepouštěli žádné naše lidi. A když se ministerstvo obrany a zahraničí, já nevím, nějaký ohradilo, tak oni, že se došlo k chybě, ale ty polský vojáci jsou tam furt na našem území. A když tam někdo přijde a bude si to chtít fotit, tak mu ten foták seberou. Tak co tomu říkáš, že tady Poláci jsou na našem území? To je ta ochrana hranic naše? Tak, jak víte, tak oni už, pan ministr Hamáček už tu ochranu odvolal, takže ona už tam ta ochrana není. Není. Takže to jsem říkal, jak v době těho uzavřený hranic, jak ukázali, že to, na co se vymlouvali, že ve skutečnosti jde. Samozřejmě já jsem o tomhle to nevěděl. Já o tom nevím a musím se na to podívat. To je přeci úplně skandální. Informace. To je přeci úplně skandální, jestli tomu tak je, mě se tomu vůbec nechce věřit. A to je na mainstreamu to psali, prosím, dneska. Aha, tak tomu se mi vůbec nechce věřit, to je šílený. Je to šílený. Ona to se bude muset podívat a samozřejmě to je potřeba, já si to ještě poznamenám, protože já očekávám, že to teda jako někdo z vlády, my jsme opoziční strana, že to okamžitě dneska řešil, přeci to je skandál. Řešilo to ministerstvo zahraničí a řešilo to. Poláci oznámili, že se došlo k nedorozumění, ale ty vojáci tam podle místních obyvatel jsou furt. No, tak to je úplně šílený, takže na to se samozřejmě podívám a to je potřeba odsoudit. No, co se týče pana doktora Davida, tak já jsem rád za našeho europoslance, za europoslance SPD Ivana Davida, protože i to, co si říkal s těma dotacema, já o tom vím, že mi to pan doktor posílal to asi 3 dny a opravdu je neskutečně pracovitý a přesně plní to, co slíbil. Prostě pracuje, podává informace, neustále něco navrhuje, dokonce i v naší evropské frakci už mu dali i za úkol několik věcí, například když vznikl ten problém na řecko-turecké hranici, kdy vlastně Turci tam prostě poslali ty migranty, aby a ještě navíc tam útočili na tu tureckou hranici, na tu řeckou hranici, tak dokonce, protože Ivan David je tak aktivní,
že mu celá frakce dala za úkol, ostatně byl to jeho nápad, aby navrhl sankce proti Turecku. Ano, ano. Hlasovalo se o tom v Evropském parlamentu a samozřejmě Evropská unie to odmítla. A česká vláda taky na jiném jednání hlasovala proti návrhu maďarského a rakouského ministrů zahraničí, aby byla vyslána pomoc Řecku. No je to neuvěřitelné, co tady předvádí opravdu tahle ta vláda. Jo. Já nevím, lidi to asi nevidí, nebo je to nezajímá, jako myslím. Takže Řekové, ty se tam zuby nechty brání, je to vnější schengenská hranice, proto jsou to v podstatě, je to i naše hranice a česká vláda jí prostě nechce pomoct. Já opravdu, to je vrchol, co předvádí, nezlobte se na mě, ale já prostě, když kritizuju, tak vždycky vám řeknu konkrétní jakoby důvod i návrh řešení, ale to, co předvádí pan premiér Babiš s panem ministrem vnitra Hamáčkem, to zahnutí jenom ČSSD, že nechají ty Řeky ve štychu. A přitom si tady honí triko, jak prostě tady bojujou za něco, to přesně je úplně hrozný. Ale takže Ivan David je prostě skvělý a já jsem rád, že prostě byl lídrem naší kandidátky, protože teď je to vlastně přesně cca rok, co jsou europoslanci a prostě pracuje, snaží se, má výborný tým a jsem rád, že ho tam máme a že přesně plní to, co říkal. Pátek bude tady na Svobodném rádiu mít zase vystoupení. Ano. Další věc, která by mě zajímala, stanovisko nejenom tvoje, ale SPD k té demonstraci proti policii na Staroměstském náměstí, kde tam byli většinou američtí občané a cizinci a česká antifa, kde byly nápisy jako aby se policie neplatila, proti rozpušťte policii, policie je rasistická. Bylo to jako na světovou podporu těch drancující lůzy v té Americe, tak tady se udělala ta demonstrace na tom Staroměstském náměstí. Policie to monitorovala, nezasahovala, ale jak uvedl český historik, který se tam náhodou ochomejt pan Cerman, tak tam protestovali ti lidé a když se jich přeptali, prosím vás, se jich zeptal, jaká je rasistická česká policie, čím je rasistická, tak ten asi 50-letý Američan, bílá je pleti, prohlásil, je bílá. Tak stanovisko k tomu, že se u nás v České republice konají demonstrace cizinců, kteří si tady klidně dělají demonstraci proti české policii. Tak, já myslím, že právě teďka zaprvé, ty už si to téma naznačil v úvodu našeho dnešního rozhovoru, tak si řekněme na rovinu, že kdyby se neblížili v Americe, kdyby za pár měsíců nebyly prezidentské volby, tak v podstatě vůbec to tam takto nevznikne. Protože to je prostě jasný tah a je to snaha o destrukci a anarchii, protože ti odpůrci Donalda Trumpa, který je vlasteneckým politikem a skutečně plní to, ať se nám to líbí nebo ne, a mně se taky všechny jeho kroky samozřejmě líbí, ale on myslí, pro něj je skutečně ta Amerika na prvním místě. No, to znamená, on tvrdě postupuje podle toho, co slíbil. A prostě Američan, jeho volič, to znamená ten normální, obyčejný, pracující Američan, jo, který není ani nějaká bohatá elita, prostě normální, obyčejný, pracující Američan je pro něj prostě na prvním místě. Proto touto optikou se dívejme na jeho kroky. Jo, protože samozřejmě a v podstatě on tam v tuto chvíli nemá soupeře. Proto vlastně i na té straně těch demokratů vlastně tě v podstatě hledali dlouho, koho by proti němu nasadili. A protože i těm kandidátům vidí, že to bude dost těžký. A vidíme, takže v podstatě ty anarchisti a ty neomarxisti a takzvaní ti sluníčkáři a globalisti v podstatě už se chystají, posledního stébla se chytají. No. Posledního stébla, protože ty volby ve Spojených státech tuším jsou v říjnu. Jako, no, je to skutečně za pár měsíců, že jo? No. A říjen, listopad. Tak no já. Ano, je to velice blízko, na teďka ta koronavirová krize to jakoby přerušila, jinak už bychom měli plnou televizi kampaně, volební kampaně ve Spojených státech. Teďka jakoby to nevnímáte, protože samozřejmě ty shromáždění jsou omezená i tam, ale oni jsou skutečně ty americké volby za velice krátkou dobu, na další 4 roky. To znamená, v podstatě už ti protivníci, je to podobný jako ten milion chvílek, takzvaný tady u nás, kdy oni už v podstatě je to poslední vlastně možnost, jak vlastně totálně destabilizovat americkou společnost a v podstatě vyhodit Donalda Trumpa ze sedla. To znamená, jim vůbec nejde ani o prosperitu, o nic. Oni už skutečně zatahujou za z jejich pohledu
poslední brzdu, nebo nevím, jak to říct, a rozhodli se pro totální destrukci, anarchii a rozvrat. Protože už nemají čas, jo? Protože ta země je tak velká a každá, je to, jsou to tak velké volby, které ovlivňují celý svět, že oni musí udělat skutečně jednoduše pojmutou globální akci v podstatě, celoamerickou akci, aby vůbec ovlivnili to, aby toho amerického prezidenta mohli v podstatě toho, který se jim nelíbí, mohli svrhnout. A pokud možno přelítojí do světa. No, vybrali si trošku špatnou záminku, protože oni samozřejmě hledali, jakou záminku by použili, no a vybrali si v podstatě černovského kriminálníka, který ještě dávno seděl na 5 let v Texasu za přepadení, loupežné přepadení těhotné ženy. Se zbraní v ruce. Těhotné ženy, loupežné přepadení ze zbraní v ruce. Je to ten George Floyd. Samozřejmě, jestli tam došlo k tomu, že mu někdo seděl na krku 8 minut a potom na základě toho se udusil, tak to samozřejmě je velice nešťastné a zajisté to, je to potřeba vyšetřit tyhle ty věci, ať se jedná o kohokoliv. Na druhou stranu je potřeba si říci, a to opravdu mě už to ani nepřekvapuje, protože já jsem v Českách takovýto alá milion chvilek a ty aktivisti z časopisu Respekt a český televizi, český rozhlasu, ty se v podstatě, nebo Seznam zprávy, se chovají úplně stejně, že jsou taky placený vlastně z toho, mnozí z nich, a mají to i na internetu, jsou placený tou Open Society Fund, že jo, tak George Soros, že jo, oni to mají napřímo napsaný, že jo, tam, jo, a to jsou ten deník N a to se vzniklo zase a ty různý takovýhle, tyhle ty všechny možný hlídací psy a takhle, takže je to úplně stejný model těch globalistů, protože ty globalisté prostě financují ten rozvrat, anarchii, totálně jdou proti všem vlastnecky smýšlejícím lidem, protože oni chtějí ten globální velký trh, aby mohli v podstatě drancovat ty lidi a vydělávat velký peníze a pokud možná, aby ty lidi byli sužovaný nějakýma problémama, ať migrací nebo něčím jiným, že potom samozřejmě nereptají, neremcají, ale každý z nich si musí koupit jídlo, tohleto a ty globální zisky jdou prostě nahoru. Ta myšlenka je strašně zrůdná. Je to podobná myšlenka, co se snažil prosazovat Hitler například. Mimochodem i bývalý východoevropský blok. Prostě z centra ovládáte desítky národů, takže se to dříve později samozřejmě rozpadne. V minulosti to často končilo válkou v historii, že jo? Protože ty národy nemůžete víc vstříc prostě přání 20-30 národů, protože to už nejde, protože každý národ je jiný. A pak se to začne dělat na sílu, pak je válka, a pak toho diktátora svrhnou nebo to centrum a stejně se jede odznova na základě národních států. Proto my říkáme SPD, že to vidíme. Tak říkáme, helejte, pojďte udělat co nejvyšší spolupráci svobodných, suverénních zemí, to je přeci ten dlouhodobě udržitelný model, kde jsou finálně všichni spokojení a nechme toho globalismu. No a samozřejmě teď se ta vlna přelívá do Evropy, protože se snaží v podstatě, že ten americký prezident, to je celosvětově v podstatě nejvýznamnější pozice, ovlivňující celý svět, tak oni už musí skutečně přistoupit k tomu, aby eskalovali to napětí už i po světě, aby zbudili tu vlnu toho mínění. Já si myslím, že na to jdou dost špatně, protože se jim to samozřejmě zvrtlo už z kraje. Protože když se podívat na ty videa, kterých je spoustu ze zaručených zdrojů, i ze seriózních médií už dneska, že jo, a amerických, kde oni ty, vlastně to mají být demonstrace fulzovka proti diskriminaci, a oni mlátí, drancujou, zraňujou vlastně nevinný lidi na ulici. No, úplně to už lůza. To je normální lůza prostě. A je vidět, že už se to leká čím dál víc lidí, že se to úplně vymklo z rukou v podstatě. Jo. Nemá to společný vůbec s nějakým slušným protestem. A já jsem se teda dost pousmál, když ještě sluníčkáři, když já ty videa, samozřejmě jsem některé zveřejnil na svém Facebooku a napsal jsem k tomu, že multikulturalismus selhal. Jo, k těm americkým videím. A teďka ty sluníčkáři, takový ty mladí, podle fotky nějaký mladí lidi kolem 15 nebo 18 říkají, pane Okamuro, co lžete? Jaký multikulturalismus, že se hlal? Vy ty americký černoši už tam žijou po generace. Jako, a já jsem mi tam pár na to napsal pár lidem. No a americký systém pozitivní diskriminace, co teda? No vy, to je multikulturní model přeci. 60 let tam je pozitivní diskriminace. Ano, ano, tam jsou kvóty i na vysoké školy pro černovský studenty a podobně, takže to není pravda, co říkají. Je to multikulturní model, pozitivní diskriminace je prostě multikulturní model a ten prostě selhal. Je to prostě tlak.
Takže proto já říkám, a to mnozí z vás víte, protože my tady máme problémy taky s určitými skupinami obyvatel, já říkám, že multikulturalismus prostě selhal. Proto SPD vždycky říká stejná práva a také povinnosti pro všechny občany. Jo? Ne jenom práva. Jo, protože prostě dokud to takto nebude, tak vždycky si někdo začne vymýšlet víc a začne prostě ukazovat na někoho a neukazovat někoho a pak to v té společnosti bublá, jednou to prostě vybublá, jednou to praskne. To znamená, tohle to je prostě důležitá věc, jak říkám, teď se to budou snažit nějakou dobu prostě eskalovat, nějakou dobu se budou snažit destruovat ten svět, vychází to z té Ameriky, no a no, věřte mi, že po těch prezidentských volbách podle mého názoru teda to zase skončí, možná už i před nima, protože v podstatě po těch volbách, vzpomeňte si na volby třeba, když byl prezident Zeman Čecha, do té doby málem revoluce a málem se tady bořil celý svět, jak skončily volby, tak to skončilo, že všechno to bylo placený, všechno to bylo jenom účelový a placený, šlo jenom o ty volby. No. Jo? Takže opět, příští rok v říjnu jsou volby do poslanecké sněmovny, podívejte se, jak to uběhlo, takže se připravte na obrovskou špínu vůči SPD. Ale to je jiné, že bychom něco udělali nebo byli špatní. Je to jenom průli tomu, že nás se znají snažit pošpinit před volbama, aby jsme měli co nejhorší výsledek. A vteřinu po volbách najednou už o Okamurovi ani slovo, protože v podstatě už jsou karty rozdaný. Proto už to říkám předem, ale posluchači Svobodného rádia jsou zkušení. To já vím, protože prostě jste inteligentní a o politiku se zajímáte dlouhodobě, takže víte co a jak. To vám tady nemusím nějak vykládat, ale prostě čím se blíží volby, tím se zase bude špínit SPD, takže víme, že tomu nemáme vůbec věřit. Vždycky platí, že na mém Facebooku nebo tady, nebo když jsem přímým přenosu v televizi někdy, to je důležitý, a kdekoliv, tak tam říkám naše skutečné názory, jak to je. I kdyby se mě moderátor zeptal na něco nepříjemného, rád mu přímým přenosu odpovím a to je taková je skutečnost. Jo, takže těm placeným pomluvám a zase těm trolům, co tady někde budou psát na Facebooku, tomu vůbec nevěřte, protože vždycky si počkejme na to, já sem budu chodit zase pravidelně a chodím, vždycky si všechno vysvětlíme i na základě vašich telefonických dotazů a rád vám vysvětlím všechno, jak je reálně a prostě zase je to taková špína, no, to je prostě alebo. Teď půjdeme jinam, zpátky do parlamentu. Vy jste projednávali teďka konečně kvůli tomu, abychom nemuseli platit ty veliký penále 200 milionů korun, tam hrozil penále z Evropské unie, kdyby se neprojednal do 1.7. nebyl přijatý ten zákon o těch zbraních, jak nám Evropská komise nařídila, tak se to projednávalo. A v současné době je tam jako přílepek od Hamáčka o těch je to, říkáme tomu předpis o domobranách, které to pan Hamáček chce v podstatě zakázat a na druhé straně je tam protinávrh napříč politickým spektrem poslanecké sněmovny, předkládá to poslanecká SČM Zdeněk Ondráček spolu s Jiřím Kobzou z SPD a s Radkem Kotenem. A s Radkem Kotenem, ano, jsme se o tom s Radkem bavili z SPD, Radek Koteny samozřejmě z SPD, tak mě by zajímalo to mělo, jestli pak se o tom zákonu, jak já říkám, o domobranách, jestli se už hovořilo, protože se ten zákon o těch zbraních musel přijmout, jo? Ale jestli se už hovořilo, nebo jak to vypadá s tímhletím zákonem o těch domobranách, protože mainstream už píše, že domobrany budou zakázané. Všechny podobné spolky, paramilitární spolky, jako je domobrana. Tak jak to vlastně tam v tom parlamentu vzpisuje? Tak, abych to nejdřív trošku seřadil. Ty zákony jsou tam dva. Za prvé, první je ta povinná implementace směrnice o zbraních. Ano. Tam hrozí České republice pokuta až 4 miliony korun denně za to, když to nepřijmeme. To je ten zákon, který má omezit legální držitele zbraní. Ano. My jako SPD jsme před týdnem jako jediná strana navrhli zamítnutí toho zákona. Bohužel všichni hlasovali proti zamítnutí, protože všichni kromě SPD prostě jsou servilní vůči Evropské unii. Prostě Evropská unie nám nadiktovala, že prostě i zbraně, které dosud nemusely být nějak registrovány, jako například historické zbraně, nefunkční zbraně, že najednou už se musí nově registrovat, prostě omezují držitele zbraní, zbrojní průkaz místo platnosti 10 let, 5 let, všechno, takže to všechny zase obtěžuje, přitom my v České republice žádné problémy nemáme. Je tam spousta dalších takových věcí. A je to jenom zase salámová metoda,
je to pokračování té legislativy, co nám tady už před pár lety znova vnutila Evropská unie, v podstatě postupné odzbrojování legálních držitelů zbraní. Ano. A já, protože samozřejmě, já mám zbrojní průkaz 20 let, chodím střílet do střeleckého klubu, já střílím na ty holuby, takže já prostě stojím a bojuju za nás, za sportovní střelce, za myslivce, prostě za policisty, za vojáky, prostě všichni, co si rádi zastřílíme na terč jako sportovně, jako zábavu třeba, nebo a jsou to myslivci. A já za je nás 300 tisíc a já za to prostě bojuju. Bohužel musíme ve volbách ještě posílit. A tady na tom hlasování se to viděli. Všichni hlasovali proti tomu zamítnutí a my jsme jediná strana, která v podstatě se tomu diktátu chtěla vzepřít. Ostatní řekli, hlejte, musíme to nějak přijmout a pak to nějak změnit. A k tomu se říkal, to je ten druhý návrh. Zákon. Já si zkusím, promiň. Ostatní strany, to znamená včetně dvou zástupců Trikolory, byli proti tomu? No já myslím, že ti tam ani nebyli v tom sále. Ani tam nebyli. Jo, jako podle mýho názoru. Já nevím, promiňte, tam já jsem tam 200 a já opravdu dva poslance nesleduju, ale mám ten dojem, že jsem se nechal vědět to hlasování, že tam v zvolenou chvíli ani jeden z nich nebyl. Jo? Ale jinak jsem chtěl říct jednu věc, takže to je problém, protože se všichni, řekl bych, pokakali a tady se ukázala jejich skutečná pravá tvář. A řekli, no musíme to přijmout, protože jsme v Evropské unii. Je to šílený. Tak, a teďka je tam, takže to prosazují vlastně tam vláda spolu s Topkou a s dalšíma stranou, no prostě s tím demoblokem. Prostě všichni. A teď je tam druhý zákon, který vlastně právě upravuje... Je to nadstavba. Ano, je to nadstavba, která upravuje fungování těch občanských nějakých sdružení a spolků, které mají legální zbraně. A o tom byla ta debata a není pravda, že to zakazuje domobranu. O tom jsme tady přeci mluvili před půl rokem. Nevím, já se ptám, jak to, jestli už je souhlasený. Ne, obojí dvojí prochází prvním čtením. Tak, to je důležitý. Jo, takže teď to jde do druhého čtení. Obojí dvojí mají do druhého čtení teďka. Takže ještě ne. Bude druhé čtení, bude třetí čtení, pak senát a pak podpis prezidenta. Takže jestli něco bude takového platit, tak odhadujme, že třeba od 1. ledna příští roku. Prošlo to tím prvním čtením, je to před týdnem nebo před 10 dny ve sněmovně. A tam právě je to přesně naopak. Já znova říkám, že já pod tím podepsaný nejsem. To je aktivita tady jiných poslanců nebo i našich. A naopak dneska se ocitají ty braný spolky v legislativním váku. A pan ministr Hamáček je chtěl právě zakázat a postihnout. Ano. A naopak, je to přesně naopak, než tady tvrdil loni v prosinci letos v lednu ten Aeronet, ten pan VK, který jenom lže o SPD a pořád nás pomlouvá. Pak jsme tady horko těžko museli vysvětlovat. Je to přesně naopak. Pan ministr Hamáček to chtěl zakázat jako jménem vlády a naši poslanci právě tam vložili ve spolupráci s těmi některými dalšími, že se tyto spolky dostanou právní rámec. A dokonce se budou moci oficiálně zapojit. Teď nevím, jestli by to spadalo pod policii nebo pod vojáky. Pod vnitro. Pod vnitro, že kdyby se chtěli zapojit, takže ne, že budou pod kontrolou, to není pravda, že se budou moci zapojit i třeba do nějakých složek a podobně. Prostě to bude zcela legalizovaný. Takže pro toho, kdo je legálním držitelem zbraní a mají braný spolek a chodí se někam zastřílet a brané výchově se věnovat, tak naopak doteď, já si vzpomínám na tu reportáž, tuším v Reportérech ČT, jak tam byl pan Obrtel a podobně a poplivali domobranu. Vzpomínáš na to, ne? Je to asi tak 2 roky zpátky? A vím o tom, ale nekoukám. Já jsem na Reportérech ČT se fakt nekoukám, že to je jeden z nejprolhanějších pořadů, co je. A tady se to jenom potvrdilo. A v podstatě pošpinil domobranu a pošpinil vůbec ty braný spolky. Ona totiž taky, ten název domobrana, totiž pro lidi, kteří se v tom nevyznají, já se v tom prostředí pohybuju tady v tom vlasteneckým, jo. Já vím, o co jde, ale už jsem se setkal s tím, že když řeknete mezi běžnými občany domobrany, tak se málem vylekají mnozí, že, no, si, myslejí, právě, že taky... si myslejí, že je to nějaká bojůvka nebo nějaká gerila. Takže upřímně, z hlediska toho, abychom to celospolečensky dovali a já jsem na straně samozřejmě
těch branných spolků, tak to není úplně šťastný název, bych řekl. Jo? A to není, že já to nekritizuju, jenom říkám, co s čím jsem setkal s názorem mezi občany, kteří se neorientují, tak se spíš vylékali, co to je, a říkali si, to je něco divného. Takže možná je lepší, já rád používám ten název branný spolek třeba, což už zní úplně jinak, nebo občanské sdružení věnující se prostě brané výchově nebo braným aktivitám, tak už to zní úplně jinak a už jsou všichni v pohodě najednou, jo. A naopak, jak mi to vysvětlili naši poslanci, a myslím, že už se ta debata sklidnila, že už ta diskuze proběhla a už jsme vyvrátili ty lži toho Aeronetu, ano, a VK. Ano, to ano, já jsem se ptal jenom, jak to dopadá. Tak naopak by to mělo dávat ten rámec takový, aby naopak ti, co mají rádi domobranu, aby už se nemuseli bát, schovávat, a už to mělo ten rámec a nikdo na ně naopak nemohl. A já jsem rád a chci poděkovat i tobě, Vladimíre, a Svobodnému rádiu, že jste dali loni v lednu prostor panu Obrtelovi, panu doktoru Obrtelovi, aby se konečně proti té antikampani vůči SPD vyjádřil a že potvrdil, že SPD ani ten návrh vůbec proti domobraně není. A konečně vyvrátil ty lži toho pana nějakého anonymního VK a Aeronetu. A propo, já jsem už pana VK vyzýval už asi 10krát, aby se mnou šel do přímého přenosu, aby se mi postavil tváří v tvář, aby ty to třeba moderoval a aby se postavil tváří tvář, aby si obhájili ten Aeronet a ten pan VK ty své lži o SPD. Já nevím, co říká jinak, to nedokážu posoudit, ale vůči SPD vím, jak je to ve skutečnosti, to znamená přímo umím posoudit, jestli je to lež nebo ne. A on to odmítl. On ani jedná asi 10krát. Abych to uvedl na prvou míru, Tomio. On se bojí o to, aby byl poznán. Takže on na druhou stranu řekl, že to udělá přesně tak v jeho stylu. Po Skypeu, to znamená v anonymitě, a že by to moderoval někdo jiný. Ale nám se nejedná, nebo to by se jednalo o to, abyste seděli, jak říkají Francouzi, tét, to znamená z očí do očí. No jasně, ale mě se o to jedná z jiného důvodu. Nejenom z očí do očí, ale já nepotřebuji nápovědu, jakou asi potřebuje pan VK. Já nepotřebuji, abych měl nějaký taháky, jo, jako a hrál si na chytrýho. Já, jestli chce někdo zůstat v anonymitě, no tak to je jedna věc. Druhá věc je, ať se mi postaví tváří tvář. Já budu mluvit taky z hlavy, jako jo, já nepotřebuji si něco tady mít nějaký sluchátko v uchu, aby mi ho napovídal, nebo Bůh ví, kdo to je. Pan Drahoš. Jo, ne, jako pan Drahoš, nebo třeba další, nebo já, jak to tam bylo. A prostě pojďme si jako chlap s chlapem popovídat mezi čtyřma očima před posluchači v přímém přenosu a pojďme udělat argumentační souboj a ani po mých deseti asi výzvách, když tady o nás opakovaně lhal, tak nepřijde. No ne, takže je vidět, že si za svým jménem nestojí a že když někdo anonymně jednostranně pomlouvá, vy to znáte, vážení posluchači, ze svých životů, no tak to je každý generálem. Ale když by to měl říct druhýmu do očí, minimálně podobně silnému argumentačně, minimálně podobně silnému argumentačně protivníkovi, a já se nebojím diskuze s nějakým tady anonymním pánem VK, tak najednou se bojí říct ty stejné názory, protože já bych mu to samozřejmě vyargumentoval ze svého pohledu hnedka tváří tvář v přímém přenosu, aby to bylo jasné, aby to nikdo nemohl ani tady, aby to nešlo ani do záznamu, aby nikdo nemohl stříhat, aby nikdo nemohl opravovat pak něco, co se nehodí. Prostě pojďme se argumentovat, protože já si za svými názory stojím. Já v té sněmovně jsem od rána do večera vím co a jak, tak jestli on to ví líp, jak to je teda, a o těch návrzích, tak ať přijde mi to vysvětlit, jak to je ve skutečnosti, a já vám garantuju, že během 3 minut jako jo, už nebude vidět jako kudy kam, protože když té sněmovně reálně nejste a nevíte, jak to probíhá, všechny ty diskuze nejdřív s těma ministerstvama, s politickýma stranama, já u těch jednání jsem jako předseda od rána do večera, tváří v tvář, co se děje v zákulisí, co se děje v kuloárech, tak prosím vás, to nemůže nikdy vědět člověk, který je zvenčí, jsou to jenom řeči. Právě proto jenom dám příklad. Právě proto už proti mě nechtěla jít před 2 rokama cca už paní Udženia, jestli na ní pamatujete. To byla místopředsedkyně ODS, první místopředsedkyně ODS dokonce, je to asi 2 roky zpátky. A já se k ženám snažím vždycky, já jsem vždycky galantní a ohleduplný, takže ne, že bych jí řekl něco špatného. Ale jak byla sebevědomá a ona byla taková hodně, řekl bych, nepříjemně, jakoby taková útočná v televizi, tak 2x proti mě šla v televizi Barandov v nějakém duelu. No a protože už potom útočila takovým způsobem a já prostě, že nám nedokážu ublížit, tak jsem si paní útočnou Udženi z Prahy, místo před ODS, vychutnal jiným způsobem, prostě abych jí neublížil.
tak jsem jí řekl, víte, ono, ta ODSka vaše, když se to projednalo ve sněmovně, tak hlasovali tak a tak a víte, co říkal mi kuluárně ten a ten z ODSky, toto se zarazila. Řekla, no víte, já nejsem poslankyně, já na to nemůžu nic říct, protože nevím. Pak jsem jí to udělal ještě jednou, ona se pak sklidnila už pozadu a už příští pozadu proti mi nešla. Protože ty její útoky, to je něco jako ten pan VK, prostě bylo to vaření z vody, jenom a nebyla připravená na to, ona byla připravená na to pomlouvat nás a všechny za jejich nepřítomnosti, totiž. Protože nemůžete argumentovat proti. Reagovat, ale nemůžete reagovat, ale jak se takovýhle lidi dostanou vlastně do přímé názorové konfrontace s tím, s někým zkušeným, kdo u toho je, tak pak nemají co říct, protože jsou to jenom žblepty. Jo? Takže jenom chci říci, a to je vlastně podobný případ s tímhletím nějakým pánem, kterýho jsem neznal, tak já jsem si všiml, že v poslední době už toho trošku nechal, ale vždycky vím, že ten... On vyjede před volbama. Přesně, vždycky před volbama zase vyjedou s pomluvama, ale já myslím, že už jsme si to tady řekli a že se tomu pousmějeme. To máme 9 hodin 6 minut, dáme si teď 4 hodinky přestávku a my si pustíme nějakou muziku, vážení přátelé. Já bych ještě řekl jenom slovo, víte, my jako v SPD bychom chtěli spojovat vlastence a nerozdělovat a to je to důležitý, proto já bych chtěl znova vyzvat všechny vlastence, aby jsme se spojili, jako to udělal Jarda Foldyna. Jarda Foldyna, to určitě znáte, vážení posluchači, tak ukázal všem vlastencům správný krok. Přešel do poslaneckého klubu SPD, posílil nás. Je to bývalý sociální demokrat, vyhodnotil si, kde je ta hlavní vlastenecká strana a už táhneme spolu za jeden pro vás, protože jestli budeme tříštit cíly, a já nechci tříštit cíly, tak naopak přesně vyhrajou ty probruselské strany a budou silní. To znamená, vlastenci se musí spojit, já znova všem nabízím, aby podpořili SPD, pojďte podpořit SPD jako nejsilnější vlasteneckou stranu, prokazatelně nejsilnější vlasteneckou stranu, netříštěme ty síly a pojďme do toho, ať prostě zachováme suverenitu a svobody České republiky. Tak a teď ta přestávka. Tak máme po přestávce, vážení přátelé, a my jsme tady řešili problém, protože mně se seknul telefon, a což by bylo velice špatné, takže já ho musel restartovat, aby jsme mohli vaše dotazy interpretovat. To by stalo toho. Tak dnes se ti restartuje telefon. Tak jsem měl radost přestávce, protože jste tady pouštěli kapelu Ortel. A já jsem mluvil před přestávkou o tom, že jsem vyzval všechny, aby se vlastenci spojili a podpořili nejsilnější vlasteneckou stranou, kterou je SPD, tak jak to udělal Jaroslav Foldyna, který přešel k nám do klubu a posílil náš poslanecký klub na 20 poslanců. No a když jsem slyšel Ortel, tak mám pro vás další skvělou zprávu, protože na naší kandidátce je také člen kapely Ortel, a je člen a kandiduje za nás a je to bubeník kapely Ortel Míra Procházka. To znamená i vlastně člen kapely Ortel se k nám už přidal a už je naším členem a dokonce za nás a dokonce Míra Procházka kandiduje za nás na kandidáce do krajských voleb za Plzeňský kraj. Takže jsem rád, že čím dál více vlastenců se k nám přidává, přidává podporu SPD, spojují se, takže doufám, že i další vlastenecké strany a vlastenci ti všichni, jako ty menší, že nás podpoří a půjdou k nám, protože nesmíme tříštit síly a musí se překonat ty osobní ega případná nebo případné osobní ambice, a protože cílem musí být prosadit náš program, abychom samozřejmě zachovali tu naši svobodu a suverenitu. Takže to je taková dobrá zpráva, že i člen kapely Ortel se už za nás kandiduje a je naším členem, takže z toho mám radost a moc Mírovi Procházkovi děkuju a přeju mu, ať se i jemu i kapele Ortel všem daří. Tak, vážení přátelé, telefon se nám podařilo sice rozběhnout, ale nefunguje mi zvuk. Nejde mi to tam zesílit, takže zatím vezmeme SMSky. Tak, první SMSko, snad se mi objeví, tak. Dobrý večer. Hřib chce, aby byla Praha financována přímo z Bruselu. Co tomu říkáte? Ptá se Jitka z východních Čech. Tak o tom jsem vůbec neslyšel ještě, takže já jsem o tom návodu neslyšel. A já se k tomu tím pádem nemůžu nějak vyjádřit. Tak už prostě chtějí být státem ve státě a
Ostatně vidíme, jak se to, jakým způsobem oni předvádí tu zahraniční politiku. Mimochodem, dnes, když jsem byl na pětním aktu v Lidicích a potkal jsem se tam s panem prezidentem Zemanem, tak pan prezident Zeman velice dobře tam řekl, velice dobře řekl, že na jednu stranu my dneska si připomínáme pietu tam společně v podstatě těch obětí nacistického řádění v Lidicích a o kousek dál pan prezident řekl, jak je to paradox, jiní staví pomníky v podstatě vlasovcům, kteří kooperovali s nacisty. Tím myslel samozřejmě starostu Řeporí Novotného a tyhle ty hřiby z Pirátů a tyhle ty koláře starosta Prajše za TOP 09. Takže já plně souhlasím s panem prezidentem Milošem Zemanem, který to vystihl velice správně. Tak už by měl telefon fungovat i co se týče volání, takže zatím vemu další SMSku. Zdravím do studia. Pane Okamuro, nejprve velké poděkování za snahu o plnění volebního programu, i když to nemáte lehké z opozičních lavic, a přesto se vám už podařilo prosadit. Dost. A věřím, že po příštích volbách to bude jinak. Nyní k dotazu. Chtěla bych se vás zeptat, pane Okamuro, jaký názor máte na snahu poslankyně Kořánové odvolat z Rady České televize pana Šarapatku a jak vidíte další směřování v České televizi v souvislosti s volbou nových členů Rady České televize, zejména paní Lipovské a pana Veselého, kteří jsou k fungování České televize kritičtí. Myslíte si, že se dočkáme toho, že bude Česká televize konečně objektivní a vyvážená a bude už po letech konečně, budete už konečně pozván do otázek Václava Moravce? Občan koncesionář nic nezmůže, bohužel má povinnost jen platit. Děkuji za odpověď a zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Tak dobrý den, děkuji za ten dotaz. No tak bohužel, tady se typicky ukazuje neuvěřitelné pokrytectví hnutí ANO. Protože paní poslankyně Kořanová, Barbora Kořanová z hnutí ANO, navrhla s velkou pompou odvolání radního Šarapatky z Rady ČT. To je ten hulvát, který prostě nadává na mě, na pana prezidenta a úplně na všechny. A protože on je tam zvolen, on je nominantem TOP 09, jenom pro vaši informaci. Kalouskovi TOP 09 a teď mu to bude právě končit po 6 letech. No, a ono se o tomto odvolání totiž pana radního Šarapatky hlasovalo tento týden na volebním výboru ve sněmovně. A právě hlasy poslanců hnutí ANO to neprošlo. Takže jako vážení, to snad jako už já nevím, co si o tom mám myslet. To znamená, je to něco jako Andrej Babiš, který řekne, že je proti migraci a jeho europoslanci hlasují pro přijímání afrických migrantů vysí hlasování loni na jaře. A někteří občani na to prostě pořád to nevnímají a skočí na to. To znamená, paní Kořanová teda říká, že zároveň paní poslankyně Kořanová, stejně jako všichni poslanci hnutí ANO, hlasovali pro schválení výročních zpráv České televize. To zase schválili její program i hospodaření. A teď jenom navenek, že se blíží volby, říkají, že by se měl odvolat tady pan Šarapatka z TOP 09 radní, ale když přijde na to hlasování, znova zopakují. Tento týden, minulý týden se o tom hlasovalo, omlouvám se, minulý týden se o tom hlasovalo ve sněmovně a právě hlasy, právě kvůli poslancům hnutí ANO to neprošlo jeden hlas to odvolání. Samozřejmě oba dva poslanci za hnutí SPD, kteří tam jsou, tak hlasovali pro to odvolání. Takže já myslím, že to je jak v Kocourkově, jako z hnutí ANO, takže to je prostě opravdu neskutečný. A je to problém, no, protože já bych chtěl, aby prostě plnili to, co říkají, protože no, jako tam se týče politiků demobloku, tak oni v podstatě nechtějí o těchto věcech mluvit vůbec. Ti to teda o nich aspoň mluví, ale chybí tam ty činy. Tak a druhá část otázky byla... Máme tady telefonát. Aha, omlouvám se. Takže já vemu telefonát. Slyšíme se, dobrý večer. U telefonu Huberce Svárova u Uherského Hradiště. Byl se tu jednou v hospůdce na návštěvě. Rychle položím otázku. Zajímá mě, jestli je v poslanecké sněmovně vůle vyžadovat po Německu zaplacení válečných reparací a v jakém časovém horizontu by bylo reálné, aby nám to Německo splatilo. Peněz na to mají dost, stačí, že jsme jejich kolonie. Přeji hodně štěstí. Nashledanou. Jdu poslouchat. Nashledanou. Tak děkuju. Ta vůle v poslanecké sněmovně není. Bohužel. Hnutí SPD a já osobně
jsem to navrhl už na schůzi poslanecké sněmovny. O tom návrhu, aby jsme to zařadili do programu, se už hlasovalo. A všechny strany nám to zamítly. A já jsem potom podal ještě interpelace, jak na ministra zahraničí Petříčka z ČSSD, tak na premiéra Andreje Babiše. Oba dva mi odpověděli, protože mi zákona musí do 30 dnů odpovědět na jakýkoliv můj dotaz, všichni ministři, včetně premiéra. No a pan premiér Babiš říkal, no, že nechce narušovat česko-německé vztahy. Jo? A to mi teda připadá šílený, protože polská vláda, jak víte, respektive polský prezident, tam je prezidentský systém, tak říkal, už tu otázku otevřel, a řecká vláda také ano. Užádá o válečné reparace, protože mimochodem vůbec to není promlčené, protože Němci naposledy vyplatili reparace z první světové války před několika lety. Pozor, takže to je potřeba si uvědomit, že toto je věc vždycky na dlouhý běh. To znamená, není to promlčeno. A takže hnutí SPD je osamoceno v tuto chvíli s tímto návrhem. Není to tím pádem, proto tady říkám příklad toho Řecka a Polska, že to není nějaký bláznivý návrh tady Okamury, ale to zajisté posluchači Svobodného rádia ví, že se orientují v tom problému. A my samozřejmě, znova je to důvod, vás prosím o podporu ve volbách nejenom do v krajských letos říjnu, ale především do poslanecké sněmovny, nebo do poslanecké sněmovny, které budou příští rok v říjnu, protože tu otázku je potřeba samozřejmě nadále řešit a nadále se o ty výplatu těch reparací samozřejmě žádat, protože v podstatě my jako Československo jsme museli zaplatit například Britům, do poslední libry jsme museli zaplatit jejich nároky. Jo, to znamená dokonce i snad za oblečení našich letců. Jo, to znamená, západní mocnosti si od nás nechali zaplatit úplně všechno. To znamená, stejně tak samozřejmě my máme nárok na to a Němci by nám měli zaplatit ty reparace za ty škody, co způsobili. A samozřejmě tím, že nám je nezaplatili, tak když to řeknu kolem a kolem, tak oni v podstatě zbohatli také díky našim penězům. Jo, a my tady máme prostě třetinový platy naši občani a čtvrtinový důchody. A přitom bychom mohli být mnohem bohatší země, kdyby se tyto věci vypořádaly. Takže já můžu slíbit, že samozřejmě SPD o to bude usilovat nadále. Potřebujeme ještě o něco posílit ve volbách, ale ty už budou příští rok v říjnu, takže to mají voliči samozřejmě v ruku. Tak teď další telefonát. Dobrý večer. Můžete hovořit. Stište si rádio, prosím, a můžete hovořit. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Kapal, pane Okamura, já vám srdce fandím. A vás dva vidět pohromadě, tak se mě srdce rozplesávám, děkuju za vaši práci. A já bych měl takovou otázku na pana Okamuru, co by udělal tu nadvládu, jako... proč si myslíš, že Trump plní svoje úkoly? Kdyby plnil svoje úkoly, tak zkusí odstrhnout FED přece. A my se ovládají peníze a banky a dělá to s náma prostě Evropská centrální banka to samé. Jak bojovat proti tomuto? Děkuji vám. Fandím vám. Děkuji. Naschle, díky. Tak já se přiznám, že nejsem až takový odborník na Spojené státy a na americkou politiku, takže těžko říct, co dělá Trump tam a co v tomto ohledu nedělá. V každém případě jediný, co můžu komentovat mimo ty hlavní témata, tak se týče tedy Spojených států, tak protože sice jsem o mnoho úrovní níž než pan prezident Trump nebo prezident Trump, ale musí být pod vodou obrovským tlakem, to je vidět. Protože když člověk, který uvažuje vlastenecky a je proti globalismu, což je vidět na jeho krocích, tak ten tlak třeba od zbrojařských firm, tlak od různých těch neziskovek, tlak od různých globalistů, těch nadnárodních korporací, ten musí být obrovský. Jo, a snaha ho zlikvidovat prostě a odstranit. Protože ten v podstatě jde proti tomuhle tomu největšímu světovému kapitálu. Jo, a chce hájit prostě zájmy toho obyčejného pracujícího člověka, toho normálního Američana. Takže můžeme si myslet o něm, co chceme. Já jsem řadu jeho kroků nesouhlasil, řadu kroků zase jsou mi sympatický. Těžko se vžijeme do americké reality, protože je to daleko a je to obrovský svět a už je to vrchol v podstatě úplně politický vůbec na světě. Takže těžko říct, v každém případě se týče České republiky a naší, řekl bych, rozpočtové samostatnosti a vůbec
finanční nějaké samostatnosti. No tak samozřejmě pro nás je důležitý vystoupit z tohoto pohledu, je samozřejmě klíčový vystoupit z Evropské unie. Protože Česká republika má v podstatě už kvůli těm dosavadním vládám i vládě Andreje Babiše odsouhlaseny všechny dokumenty pro přijetí eura v podstatě. Takže teď už v podstatě poslední krok, co tam je, je v podstatě jenom odsouhlasit přijetí eura. My se tomu pořád bráníme, té salámové metodě, ale teď víte, že oni si prosadili už, všechny kroky jsou v podstatě už téměř hotovy. Takže teď už je to jenom o tom, že teď se bojí, protože veřejné mínění v Čechách s tím moc nesouhlasí, takže Andrej Babiš by nejradši euro přijal samozřejmě, protože má taky nadnárodní korporaci, ale teďka váhá, protože by mu to mohlo stížit volební výsledek. A je to opět práce, je to důležitý právě proto, aby vlastenecká strana, to SPD, aby jsme pokud možno posílili, protože my v podstatě jsme tam jediný, který otevřeně říkají, že přijetí eura ne. Protože když jsem slyšel paní europoslankyni Kateřinu Konečnou z KSČM, která chválí Evropskou unii v televizi, jo, a asi jak už je druhý volební období europoslankyní, tak už prostě ztratila kontakt s tou realitou běžnou. A ona prostě vychvaluje, že budoucnost České republiky je v rámci Evropské unie. No tak si opravdu troufám tvrdit, že jsme jedinou stranou, která je prostě pro svobodu a suverenitu České republiky, je potřeba zachovat taky samostatnost České národní banky. Myslím, na evropských institucích samozřejmě vůči České národní bance mám obrovský výhrady, protože ta teda rozprodala české zlato neskutečným způsobem bez jediné odpovědnosti a nikdo není popohnán k odpovědnosti, když vzpomínáte, to je za pana guvernéra Tošovského, to tuším bylo. Ano, za Tošovského. A úplně prostě pod cenou rozprodal české zlaté zásoby. Takže důležitý je nepřijmout euro, důležitý je v tomto pohledu, jestli chceme být finančně samostatní, tak prostě vystoupit z Evropské unie, no a tímto způsobem postupovat. Já bych jenom dodal k tomu Fedu, že prvním prezidentem, který chtěl zrušit v podstatě vliv a moc Fedu, tedy státního rezervního fondu, byl John Fitzgerald Kennedy a dokonce už začal tisknout státovky, červené dolary a stačili jich vytisknout jenom jednu emisi a přišel Dallas. No. Dalším prezidentem, který chtěl omezit, ne zrušit, ale omezit vliv Fedu na chod státu, byl Richard Nixon a byla vykonstruovaná aféra Watergate, jistě to všichni pamatujeme. Takže pokud by se Donald Trump pokusil zničit nebo zrušit vliv Fedu nebo ho omezit, tak by mohl dopadnout za A jako prezident Kennedy a nebo jako Richard Nixon. No, takže tak to ještě trošku posuňme, když jsi si teďka to malinko otevřel. No, jestli si pamatuji dobře, tak Donald Trump to z kraje zmiňoval, že by chtěl udělat určitou reformu. Totiž ten Fed funguje tak, že ti lidé, co jsou v té radě toho Fedu, tak oni jsou v podstatě tuším úplně neodvolatelní. A tam je nominuje, teď jsem zapomněl kdo, jestli kongres nebo senát nebo někdo, oni jsou úplně neodvolatelní a v podstatě není na ně už ani, dokonce ani ten americký parlament nemá ani žádný kontrolní mechanismus, abych se jí mohl na něco ptát. To čistě soukromá firma. Tak, v podstatě. A právě, tuším, že to byl Donald Trump, myslím, z kraje někdy, tak diskutoval o tom, zdali by nešlo alespoň to posunout tak, aby oni třeba museli to vedení toho Fedu, co jsou v nějaký té radě, že jo, tak v nějaký dozorčí radě, aby aspoň museli mít povinnost se dostavit před ten americký kongres nebo senát, teď já už se to nepamatuju, a aspoň tam prostě něco, třeba podat zprávu, nebo prostě nějakým způsobem jako vysvětlit, nebo čelit nějak otázkám prostě těch kongresmanů, jo. Protože je to opravdu úplně se to vymklo kontrole, tam není nic a přitom zásadně, protože ona ta diskuze vznikla na základě té ekonomické krize v USA, kdy vlastně nikdo nemá vliv na to, jakým způsobem by vlastně mohli spolupracovat nějak a vlastně řešit to společně. Takže ten říkal na okraj, já už jsem teďka dobře nepamatuju, na tohle to si pamatuju, že nějaká diskuze tam proběhla a asi to úplně uslo zase. No, protože nemá šanci. Další je semská. Dobrý večer, vážený pane Kapale a doslova hvězdný pane Okamura. Jste super top borec
a vycházející slunce nad černými mraky zahalující světlé zítřky slušných pracujících lidí. A to za svou buldočí zarputcilost prosadit program SPD a nevyměnit ho za takzvaná teplá korýtka a maximálně zůstat férovým chlapem. Za to se vám hluboce klaním. Váš volič, dělník Bohdan ze Slezska. Děkuju a děkuju nejen Bohdanovi, ale všem posluchačům, co volali a volají za podporu SPD a za velmi příjemné dotazy a i věcné dotazy. Tak a tady je velmi docela závažný dotaz. Dobrý večer všem, píše to Milan z Těrlicka. Pane Okamoro, je třeba prosadit digitální volby, podobný systém, jako je internetové bankovnictví, a to se zpětnou odezvou pro voliče, aby měli přehled o průběhu hlasování. Co vy na to? Poslední volby podle mne byly cinknutý, píše Milan z Těrlicka. Tak já jsou názory pro a proti, ale už jsem to onehdá psal v jedné ze svých knih před 10 lety, že já jsem pro elektronické volby. A funguje to tak v řadě zemí světa, dokonce i v pobaltských zemích. A ti, kteří jsou proti elektronickým volbám, tak jsou vlastně ty současné mainstreamové strany. Protože strany typu ČSSD a tak dále nechtějí, aby se zvyšovala volební účast. Protože oni jsou zvyklí na to, že mají hodně členů, jako ta ODS a další. A právě proto, čím nižší je volební účast, KDU, ČSL taky typicky, čím nižší je volební účast a tím, čím hůře se občané můžou dostavit k volbám, tak tím oni mají lepší výsledek, protože mají hodně členů a ti přijdou. Takže naopak, my, kteří jsme noví, my sice máme celkem dost členů taky, že je nás kolem 6000 v SPD, tuším, a tak samozřejmě ty nové strany, ty naopak prosazují elektronizaci voleb, protože nám naopak vyhovuje co nejvyšší volební účast. Protože my chceme, aby co nejvíc lidí přišlo k volbám a tím vlastně oslabí ty tradiční, takzvané ty dosavadní mainstreamové strany, protože oni mají ten strop, vlastně ten voličský strop. Takže zase slýchávám výtky, že elektronické volby by mohly vést k podvodům. No, já myslím, že ta výtka není úplně oprávněná, protože stejně tak může vést k podvodům současný systém, což, který je taky oprávněně kritizován, protože sice z těch volebních místností se to pošle, ale posílá se to stejně elektronicky na Český statistický úřad. Takže stejně se to zpracovává elektronicky. Takže to je prašť jako uhoď. To znamená to, že chceme zvýšit volební účast, aby lidi třeba mohli hlasovat třeba z bankomatu nebo přes občanku třeba z počítače z domova, protože dneska občanka má už taky čip, že jo, už je elektronická, nebo aby mohli hlasovací ve volební místnosti, kde bude v podstatě jenom čtečka a tam zmášete tlačítko nějaký. Já myslím, že je to správný trend. A nepleťme si prosím elektronické hlasování, což si určitě posluchači nepletou, já bych to jenom zdůraznil, protože teď je to zase aktuálně ve sněmovně, nezaměňujme to prosím s korespondenčním hlasováním. Tak to je zase něco jiného. Korespondenční hlasování, to tam neustále navrhuje Kalouskova TOP 09. Jo, zase tam bude mají nějaký návrh. Protože oni mají málo hlasů a mají asi 3% preference, takže už by se nedostali do sněmovny. Takže oni honí hlasy, kde to lze, a jak víte, tak lidé Češi, kteří nežijou v České republice a žijou někde v Americe, v Austrálii, tak oni nejvíce volili Kalouskovu TOP 09. Jo? Ale to korespondenční hlasování, tam to zavání podvodama. Vys rakouské prezidentské volby. Tak, to jsem chtěl říct. To znamená, že i v jedné z nejvyspělejších zemí na světě, v Rakousku, jak si vážení posluchači pamatujete, jistě mnozí z vás, se muselo opakovat druhé kolo prezidentský voleb. Kolik je to? 2 roky zpátky? Ano, asi 2-3 roky. No. No. Protože tam byly podvody v rámci korespondenčního hlasování. To znamená, v okamžiku, že si ani jedna z nejvyspělejších zemí na světě nedokáže ochránit korespondenční hlasování, no tak já jsem proti, aby jsme vůbec o něčem takovém tady uvažovali. Takže jsou tady různé tendence. Tak a teď tady je jedna zajímavá SMSka, která vypovídá o tom, že o naprostém nepochopení. A já ji přečtu celou. Pane Kapole, prosím, již dvojí moji známí voliči SPD mi řekli, že tak už neučiní po výroky Tomia Okamory
o úpravě důchodu, ale já teď umřím v telefon a potom se k tomu vymeme, jo, protože jsem teďka měl SMSky. Takže, dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme hovořit. A dobrý večer, posluchač z Plzně. Já mám jenom takový krátký dotaz na pana Okamuru a vrátil bych se do období Úsvitu a takzvaného puče. A chci se zeptat pana Okamury, která událost nebo který moment byl tím rozhodujícím, že vznikla myšlenka založení nové strany. Tam se tedy vlastně na ten zásadní moment, co to bylo. To je všechno. Děkuji, budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou. Tak já myslím, že ta odpověď je úplně jasná, protože já ještě dlouho, než jsem vůbec kandidoval někam do politiky, což bylo do Senátu tenkrát na Zlínsku, tak už jsem napsal mnoho mých blogů, jestli někteří vzpomínali, na iDnesu jsem byl tenkrát nejčtenější bloger vůbec, snad tuším i v rámci České republiky. Napsal jsem knížky o tom, dělal jsem besedy na politická témata. Já jsem vždycky měl rád ten program Vlastenectví a přímé demokracie. Takže tady nešlo ani o stranu, jestli Úsvit nebo SPD, nebo sám, když jsem byl. Já prostě konzistentně prosazuji pořád stejné názory, to znamená bezpečnost, solidarita, vlastenectví, přímá demokracie, slušný občan musí být na prvním místě, slušný a pracující občan. Takže spravedlivý stát. Takže já prostě jsem se v politice nikdy nepohyboval, tak jsem nejdřív kandidoval do Senátu se svým programem na Zlínsku, tam jsem vyhrál volby, když jsem viděl, že Senát je k ničemu a že tam ty svoje názory neprosadím, protože se schází jednou měsíčně na jeden den a ani nemá žádnou zákonodárnou pravomoc jednotlivý senátor, jak asi víte, na rozdíl od poslance, tak jsem se rozhodl potom založit Úsvit a řekl jsem, no prostě ten svůj program musím se pokusit ve sněmovně prosadit, protože tam má veškeré pravomoce. No a tenkrát mě občané zvolili a děkuju za to s Úsvitem. Ale protože jsem neměl politické zkušenosti, vůbec nevěděl jsem, jak vlastně funguje strana, jak ji řídit, tak samozřejmě oni toho využili, udělali na mě půjč a vyloučili mě z Úsvitu ze strany, kterou jsem sám založil, mě a Radima Fialu. Takže samozřejmě já jsem konzistentně, protože jdu za programem, o to mi šlo, tak jsem samozřejmě založil SPD, protože jsem chtěl pokračovat v těch svých programových vizích. Takže já na to nemám nějakou složitou úvahu, prostě pro mě je důležitý program, který jsem slíbil lidem a za tím programem si jdu konzistentně a ještě jsem o tom stejném programu jsem mluvil ještě předtím, než jsem vstoupil do politiky. Možná někteří doma z vás máte doma moje knížky Umění vládnout, Umění přímé demokracie. Já je čtu každou neděli. Aha, no tak to seš hodný, Umění žít. A to jsou všechno knížky, které vyšly přestupem do politiky, takže jako tím nositelem programu je Tomio Okamura a je celkem jedno, jak se to jinak jmenuje, protože já prostě ten program mám pořád stejný a pořád to prosazuju. Další je se dneska. Dobrý večer, oběma vlastencům do studia. Viděli jsme poslední duel u pana Soukupa. No a ještě s těma důchodama byla nějaká otázka. Že už... S těma důchodama to chtěli znova vysvětlit, jak je to... Proč nás jenom nebude volit? To by mě právě zajímalo, protože my jsme naopak chceme navyšovat důchody a právě přesně jsem to moc nepochopil. To je naprosto nepochopení. No, já jsem to chtěl vysvětlit až v pondělním pořadu. Můžeme to přečíst, ale bude to nedlouho. No. Tak tady počkejte. Teď my jsme strana, která naopak chce navyšovat invalidní a starobní důchody všem spravedlivě. Já to přečtu celý, ono to je dost... Ano. Pane Kapole, prosím, již dvoje moji známí voliči SPD mi řekli, že tak už neučiní po výroku Tomia Okamury o úpravě důchodů. Prý chce navyšovat důchody všem stejnou částkou. Stejnou částkou. Ano. Což považuji za nespravedlivé, jelikož obě pracovali přes 40 let, aby měli lepší důchody. Vychovali dvě děti a důchody jim byly počítané od roku 86, kdy byly platy nízké, takže nyní odcházející do důchodu mají nesrovnatelné důchody i ti, co dřív o práci nezakopli. Prosím, ať se vyjádří přesně. Děkuji, paní Jana. No tak děkuji za ten dotaz. Tak to je mi líto, že je to úplné nepochopení. Úplně nepochopení, ano. Takže já vám to vysvětlím. Já mluvím o valorizaci důchodu, nikoliv o výměře. Výměra je zásluhová, to všichni víme, takzvaně zásluhová. To znamená, podle toho, kolik kdo odváděl, tak kolik kdo má odpracováno,
tak třeba má výměru, já nevím, někdo třeba 10 tisíc, někdo 15 tisíc. Teď mě nechyte za slovo, já to dávám jako příklad. Tak a teď, když se každý rok valorizují důchody, tak to, co dělá, to, co dělají dosavadní vlády, že valorizují stejným procentem. To znamená, že ten, kdo má nejnižší důchod, tak dostane přidáno třeba pár desítek korun. A ten, kdo má nejvyšší důchod, tak dostane třeba tisíce korun. Jo, když má jedno důchod 50-60 tisíc, prostě vysoký. A já říkám, že valorizovat by se mělo všem stejnou částku, nikoli v procentem. Protože to, co prosazují dosavadní vlády, za prvé, rozevírá nůžky mezi nejchudšími důchodci a nejbohatšími. A za druhé, za ty důchody do 13 tisíc, což je průměrný důchod v České republice přes 13 tisíc čistého, tak se nedá vyžít. Nedá se za ně vyžít prostě. Ty lidi živoří. A je to prostě polovina důchodců má důchod do 13 tisíc invalidních i starobních. A za třetí, přeci každému se zdražuje teplo stejně. Přeci člověk potřebuje, ať je bohatý, bohatší nebo chudší, potřebuje stejné teplo, stejný hlad má, stejně může onemocnět. To znamená, ta valorizace by přece měla být pro všechny stejná. Všem třeba přidat 200. Ale zásluhovost zůstává přeci. Já jsem nikdy nespochybnil zásluhovost výměry. To je podle toho, kolik máte odpracováno. Ale to přidá, já opravdu trvám na tom, aby se přidávalo všem stejnou částkou v rámci valorizace. A ten, kdo se mnou nesouhlasí, tak to může být pouze ten, kdo má skutečně důchody v 10 tisících korunách měsíčně. Každý člověk, co má nižší důchod, tak můj návrh je pro něj výhodný. Jo? Navíc, nám leží ve sněmovně taky další návrh z pera SPD na uzákonění minimálního důstojného důchodu, což platí v mnoha západních zemích. To znamená, my navrhujeme, aby minimální základní důchod pro všechny, kdo mají odpracováno ten daný počet let, takže ne nepřizpůsobivý, to chci zdůraznit, náš návrh se netýká nepřizpůsobivých. Ty podle našeho názoru nemají mít nárok na důchod, když nemají odpracováno. Jo? A ty můžou mít nějakou dávku, ale to je ten zase náš jiný návrh zákona, o kterém jsem tady mluvil notoricky, to v pátek nám taky prošlo přes první čtení konečně, to je na konec zneužívání sociálních dávek. Ale pojďme zpátky k tomu minimálnímu základnímu důchodu. Tak, my navrhujeme, aby byl minimální základní důchod v České republice po vzoru některých západních zemích na hranici chudoby. To znamená, to cca 13 000 čistého pro každého a od této částky zásluhově a za podmínky odpracovaných roků. To znamená, nepřizpůsobiví, ne jako dneska, že nepřizpůsobiví mají vysoké důchody, my říkáme ne, jenom pro ty, co mají odpracováno, a nejchudší důchody, nejnižší důchod bude na hranici chudoby, dneska je to cca 13 tisíc, ona se ta hranice mění každý rok, že jo? To je podle Evropského statistického úřadu Eurostat, ten to vždycky vyhlašuje pro každou zemi. To znamená, nikdo se nedostane do situace ani invalidní a starobní důchodci, že budou mít důchod 8-7 tisíc a opravdu jsou to v podstatě, je to v podstatě žebrácký důchod úplně. A od té částky zásluhově, to znamená, nikdo nepřijde o zásluhovost. To znamená, to, co tady říkají ti vaše dvě kamarádky, myslím, že je to spíše určitě nepochopení. Protože zásluhovost zůstává. Navíc by ta valorizace probíhala tak, aby že všem se zdražuje stejně ten spotřební koš. A já si myslím, že je to návrh, který je v pořádku, protože to procentuální navýšení, znova říkám, většina důchodců dostane méně, než by měla. A pouze ti nejbohatší důchodci dostávají více. Takže a podle průzkumu, který tuším byl zveřejněn, asi je to už 5-6 let zpátky, tak byla právě na základě toho, že já jsem to pořád prosazoval, tak nějaký server udělal tenkrát anketu, a byl to nějaký mainstreamový server, nějaký opravdu z těch známých, teď nevím, jestli iDnes nebo Novinky to bylo, nebo někdo takový. A ptali se, dokonce i mezi bohatými důchodci udělali průzkum, že se ptali někde a ptali se, kolik máte důchod. A i ti důchodci, co ho měli v řádu desítek tisíc, u nějak třeba 30-40 tisíc, těch moc není, ale byli takový, nebo přes 20 tisíc, nějak přes 20 tisíc, co mě důchody, tak se jí ptali, jestli by souhlasili s tím, aby se valorizovalo stejnou částkou nikoli procentem. A strašně všechny překvapilo, a to byla pointa toho článku, že ti bohatí důchodci řekli, že by jim to vůbec nevadilo právě tou stejnou částkou, protože oni těch pár stovek navíc až tak nepotřebujou,
byli solidární, jako ti důchodci, co mají třeba 7, 8, 9, 10 tisíc důchody, řekli, tak klidně jim radši přidejte ty 200, protože oni to potřebují víc a my to bez těch 200 už se to. Takže jako děkuju za ten názor a budu strašně rád, když to svým dvou kamarádkám, přátelům, prosím, vysvětlíte, protože já si myslím, že ten náš návrh je nejenom spravedlivý, ale že pro většinu přeci lidí, kteří se ocnou důchodem věku, ať invalidním nebo starobním, je to přeci návrh, který musí být velmi přijatelný přeci, nebo je velmi výhodný. Já bych to vysvětlil tak, aby tomu rozuměli všichni. No. Podívejte se, teď se zdražují důchody, zvedají důchody o procenta. Vy budete mít, paní Jano, důchod, to je příklad, 10 tisíc a vláda zvýšne důchody o 10%. Vy dostanete 100, protože 10% z 10 tisíc je 100. Ne, to je 1000. Tak 1000 korun dostanete. No. O 10% je to 1000 korun, pardon. No. Ale ten, kdo má důchod 100 tisíc, tak ten dostane 10 tisíc. A to je ten rozdíl. Zatímco ty malé důchody dostávají pár halířů, tak ti, co mají hodně, když je to procentem, tak dostávají veliké peníze. Mnohdy převyšující vaše důchody. Kdyby si vláda řekla, každému dáme 1000 korun, tak dostane 1000 korun. Stejně dostanete vy. A ten, co by dostal 10 000, tak nedostane 10 000, aby se měl ještě líp, ale dostane taky jenom 1000 korun. Takže to je právě výhodné pro ty, co mají nízké důchody. Protože teď, když se zvedaly důchody, tak se tady křičelo, že se zvedá o 900, ale ti, co mají nejnižší důchody, tak těm se to od těch 900 nezvedlo, protože to bylo procentem. Jo, takže to nedostali všichni stejně. Takže tohle je nejspravedlivější řešení o částku pro ty, co mají nízké důchody. Tak, aby tomu rozuměli všichni. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Pokud jsem to dobře sledoval, ústy mluvčího posvětila kancelář prezidenta kroky proti ruským diplomatům. O tom vypovězení. Co si o tom myslíte? A ta druhá otázka. Domnívá se pan Okamura, že bude zachována doba platnosti nyních platných ZP zbrojních průkazů, nebo bude krácená? Děkuji, Jirka z Pardubic. No tak bude krácená, protože to je přesně to, co my kritizujeme. To jsme říkali, od 10 na 5 let? Ano, protože tady ostatní strany, my jsme jedinou strana, byla SPD minulý před týdnem, která navrhla zamítnutí implementace té směrnice Evropské unie. Všechny ostatní strany v parlamentu se potentočkovaly a jsou servilní vůči Evropské unii. A řekli, že se bojí toho, že nám Evropská unie napaří pokutu 4 miliony korun denně. Ano, tam nám hrozí pokuta, když nebudeme implementovat ty jejich diktáty a ty příkazy. 4 miliony korun denně až může být ta pokuta. Ano. Takže podívejte se, jaká je to svoboda z Evropské unie. Diktujou, vydírají, tlačí nás ke zdi, když prostě nechceme, a hrozí drakonickými pokutami. No a když se hlasovalo o našem návrhu, aby jsme to zamítli, tuhletu zbrojní směrnici, no tak samozřejmě jediné SPD tady bylo na straně držitelů zbrojních průkazů. A mimochodem právě v té směrnici je, že se bude zkracovat doba platnosti zbrojního průkazu z 10 na 5 let. Okay. Takže když se to protáhne, když se nám to podaří, ale nás jenom 20-200, aby to bylo po příštích volbách a dostaneme více hlasů, tak to prostě zabrzdíme. Ale teďka bohužel je nás 20-200, takže bojujeme, jak můžeme. Takže prosím o podporu ve volbách a budeme bojovat. Druhou věcí je, co jste se ptal, tak bylo, co byla ta první část té otázky? Ježiš, já už teďka tady mám telefonát. Jak s Jirkovi z Pardubice omlouváme, vezmeme telefonát. Ano. Tak můžete hovořit, prosím, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Tady Marie Praha, zdravím Tomia a všechny vlastence. Věděli jste, že dnes ČT nevysílala přímý přenos z pětního aktu v Lidicích? Vidím a cítím to jako takovou schválnost, aby se nešířily vlastenecké projevy, jako třeba loni, a byli kritizovaní. Ano, a jako to vidím také jako mstu i za to, že se nepovedla protinárodním silám taková ta očernující ten atak na tu maminku té Lidické paní. Šlo by nějak zajistit, aby Česká televize alespoň dodatečně
tento pěkný akt vysílala včetně projevů. Neslyšela jsem ani Tomiův žádný projev, ani pana prezidenta. Jo, oni vysílali o Lidicích, ale ne přímý přenos. Dali chvíli po těch 10. hodině a jakmile měli začít projevy, se to useklo a dávali jiné věci. Tak to by se potřebovalo napravit. Jestli o tom víte, děkuji. Tak, a přeji příjemný večer. Dobrou noc. Naschledanou. Tak děkuji, já o tom vím, že jsem tam fyzicky byl. Tak to, že Česká televize nevysílala přímý přenos, to považuji taky za selhání. Nicméně projevy žádné nebyly. Protože tam to z důvodu koronavirové krize, tam byl ten pětní, jak dneska v menším počtu lidí a ani pan prezident projev neměl. Já jsem tam teda neměl zrovna projev nikdy, protože jsem nikdy nedostal prostor na projev. Ale, takže projevy tam nebyly ani pana prezidenta, nicméně ten přímý přenos vysílaný mohl, protože ten pětní akt proběhl. Tak a teď už jsem si vzpomněl, to byl velice zajímavý dotaz tady pana předešlého posluchače, takže se omlouvám, jsem si nespomněl. Vy jste se ptal, jaký mám názor na vyhoštění těch dvou ruských diplomatů. Ano, ano, ano. A to je téma, který asi bych tady měl krátce komentovat, ano, protože to jste tady zajisté diskutovali. No tak, podívejte se, já to považuji za totální selhání zahraniční politiky v podání ministra zahraničí Petříčka z ČSSD, za druhý totální selhání práce Bezpečnostní a informační služby BIS, protože skutečně, že Bezpečnostní informační služba, což je česká tajná služba, to je rozvědka česká, že skočí na blamáž, na provokaci, kdy na základě falešných informací dá ochranku, drahou policejní ochranku třem pražským komunálním politikům, primátorovi Řibovi z Pirátů, starostovi Řeporí Novotnému z ODS a starosta Kolá za TOP 09, prostě ti největší prostě sluníčkáři aktivisti, tak oni jim dají snad na 2 měsíce drahou státem placenou ochranku, která stojí i 100 tisíce denně, protože tam přijdají 3 lidi na tom, že jo, to je 24 hodin a to ještě parta třeba ve dvou, že jo. Takže to stojí 100 tisíce denně na každého. A BIS v podstatě nevyhodnotí, že to je blamáž, protože sám premiér Babiš na základě zjištění potom oznámil minulý týden, jak víte, že žádný ricinový agent neexistoval a že žádná kauza vlastně ruského agenta, který by sem jezdil s kufříkem s ricinem, že to bylo smyšlená kauza, že to vůbec neexistovalo. A Česká bezpečnostní informační služba to nevyhodnotí. A na základě článku nějakého pisálka z Bakalova časopisu Respekt, který je podle mého názoru a podle mých zkušeností zcela nedůvěrhodný časopis, tak uloží policie a vedení policie, které vede ještě pan ministr Hamáček z ČSSD, tak dá třem lidem policejní ochranku na základě blamáže úplně smyšlené informace a ti lidé mají měsíc a půl nebo 2 měsíce drahou policejní ochranku za 100 tisíce na osobu a na den. Tak to si myslím, že je neuvěřitelná ostuda. Bohužel si myslím, že je to strašná ostuda českého státu i vůči zahraničí. Samozřejmě nesouhlasím s tím, že ruští diplomaté že jeden z ruských diplomatů poslal cosi na BIS, že to byla v podstatě provokace, ale přeci česká BISka nemůže naskočit na tyhle ty neuvěřené informace, nemůže takhle postupovat. Prostě já opravdu musím říci, že souhlasím s panem prezidentem Zemanem, znovu se mi potvrzuje, když nazval Bezpečnostní informační službou, že jsou to čučkaři. A opravdu to je strašná blamáž a ostuda, protože takže tady žijou všechny média, záměrně živí sluníčkářský média, zase tady rozvrací společnost tím a ničí vlastně česko-ruské vztahy. Já nejsem pro ruský, ani pro čínský nebo pro americký, já jsem pro český, ale jsem pro korektní vztahy se všema velmocema okolníma státama, tak jako to dělají prostě všechny demokratické země světa, taky jezdí do Ruska jednat, schází se s prezidentem Putinem, do Číny jezdí, do Ameriky. Všichni to dělají a všichni dělají svoji vlastní politiku, to je v pořádku, jen u nás.
si tady hrají aktivisti na něco a úplně nás vyřazují v podstatě ze zahraniční politiky. Vlastně dneska česká zahraniční politika už téměř neexistuje, protože jsme se stali servilní zemí a do toho jde ještě taková blamáž. To znamená, já si myslím, že by se měla vyvodit personální odpovědnost, ale pan premiér Babiš na to nemá evidentně sílu ani odvahu, protože to je okamžitě na odvolání prostě minimálně ředitele Bezpečnostní informační služby. A samozřejmě pan ministr Petříček je na odvolání dlouhodobě a skutečně by se nám měli minimálně omluvit tyto lidé, protože miliony korun stojí blamáž prostě Bezpečnostní informační služby a já myslím, že ztratila jakoukoliv důvěru, protože jestli si nedokážu vyhodnotit takovou informaci a živí tady informaci prostě, že tady byl nějaký ryčnový agent, pak se ukáže po měsíci a půl za obrovského dosavadní humbuku, že to je celý blamáž a že to smyšlená kauza, tak to teda je šívaný, vám řeknu, je to šívaný. Tam se ještě posluchači ptali, co říkáš tomu, že to vyhoštění těch dvou diplomatů... To je jenom zakrývací manévr. ...podpořila prezidentská kancelář. Prosím vás, já jsem o tom vůbec nečetl, já upřímně si to tu informaci nemám. Já s tím nesouhlasím, protože to, já myslím, že to vyhoštění těch diplomatů, my na to sice právo máme, ale jestli něco udělali, tak já nevím, já do toho už takhle do těch dalších detailů nevidím. To, co jsem řekl, to vím, takže to jsem vám řekl, ale... To vyhoštění těch dvou ruských diplomatů v každém případě mi připadá pouze jako zastírací manévr té blamáže a toho selhání prostě České bezpečnostní a informační služby a vůbec prostě ministr vnitra Hamáček, který má na starosti prostě policii a tyhle ty bezpečnostní služby a ministr Petříček, oba z ČSSD, zahraničí, to je prostě blamáž na blamáž, nezlobte se na mě. A finálně za to odpovědí samozřejmě premiér Andrej Babiš, protože on si takovou stranu vzal prostě do koalice, vědomě si ji vzal do koalice, věděl, že ČSSD je na tom špatně i personálně, že jsou prostě v politické krizi, ve stranické krizi, přesto si je vzal prostě, protože je to pro unijní strana, tak aby měl prostě dotace, tak si je vzal prostě místo SPD a teďka sklízíme prostě tohleto ovoce a stojí to občany prostě, nebo říjme si to trpké ovoce, samozřejmě to zkažené ovoce a stojí nás to všechny velký peníze a ty prostě zkažený rusko-český vztahy, já myslím, že je to škoda, ať by to byly rusko-německý vztahy, prostě rusko-britský, rusko-americký, rusko-čínský, teď na co si tady prostě, co to tady dělají ty politici, i ten pan Vystrčil prostě s tím Tajvanem, teď my tady normálně z nás dělají úplně užiteční idioty. Všechny demokratické země světa, na který se rádoby tihleti sluníčkáři odkazujou, všichni obchodují s Ruskem, všichni jednají s Putinem, všichni jednají s čínským prezidentem, všichni jednají s americkým prezidentem samozřejmě a jenom my jsme normální, z nás dělají užiteční idioty, ty stávající politiky, ztrácíme jakýkoliv sebevědomí, ztrácíme jakoukoliv autoritu ve světě, jenom protože je tady taková prostě blamáš a prostě mi je to hrozně líto, že já bych chtěl silnou Českou republiku, já bych chtěl sebevědomý stát, ty Švýcarsko je malý a stejně respektovaný a jde to prostě. Tak, protože je hodně hodin, tak mám poslední telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jan Tlámo z Bílovic z Horského hlediště. Včera mi moderátor se taky posluchače chtěl bych pozdravit Huberta Vašinová. Nechci mu nějak odklonit do tématu, ale rád bych se vás zeptal na váš názor na Czechzit. Takzvaně jakože ekvivalent český Brexitu. Děkuji vám za odpověď a mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou. Tak, zdravím vás do Bílovic, protože možná víte, že jsem tam byl u vás mnohokrát, protože moje bývalá přítelkyně, skvělá Monika Talašová, tak byla z Napa jedel a právě přes Bílovice jsem jezdil do své kanceláře v Uherském Brodě na náměstí, takže u vás to znám úplně krásně, byl jsem tam i na koncertech, tam před zámkem v té vaší zahradě, a takže to tam znám velice dobře, tam v hospodě jsem byl u vás párkrát. Takže mimochodem vedle Bílovic, tam se jde do Uherského Hradiště a tam je ten Jarošovský pivovar, jak zpívá, to je skupina Argema. Takže Bílovice, to mám strašnou radost, že voláte, protože u vás to znám, je to skvělý kraj. A ostatně to byl můj bývalý senátní obvod, kde díky právě občanům Bílovic a okolí, tak jsem měl příležitost vlastně začít prosazovat program nejprve v senátu. Takže zdravím vás ještě jednou. No a co týče Czechzitu, tak já myslím, že je to zcela jasné. Evropská unie se stejně rozpadne. Dříve či později. Bohužel platí staré české přísloví, že poslední platí účet. A já bych byl nerad, aby jsme to byli my. Evropská unie se dostává do obrovských ekonomických problémů. Takže zatímco nám tady Česká televize a další lhali před Brexitem, že Británie bude mít ekonomické problémy,
tak jediný, kdo má ekonomické problémy po vystoupení Británie z EU, tak je pouze Evropská unie a už kemrá o peníze. Proto asi víte, možná už to teď říkali náš europoslanec Ivan David, že Evropská unie před 3 týdny v Evropském parlamentu přišla s návrhem, Evropská komise, aby se příspěvek států do rozpočtu Evropské unie zvýšil ze současného 1% HDP, té které země, na 1,24 až 1,3% HDP. To znamená o třetinu vážení. A víte proč? Protože samozřejmě logické by bylo, aby po vystoupení z Evropské, Británie z Evropské unie, kde jim vlastně vypadl jeden ze 3 největších plátců do rozpočtu Evropské unie, což byla Británie, tak aby si snížili rozpočet, samozřejmě snížil se i poměrně počet europoslanců. On se o něco snížil, ale ne poměrně. A samozřejmě, aby se snížila byrokracie v Bruselu, počet byrokratů, těch 100 tisíci placených, jak mají 100 tisíce měsíčně všichni. A to, jenže ona to Evropská unie neudělala. Jim se nechce od těch zlatých korítek. Takže místo, aby si ponížili ekvivalentně po odchodu Velké Británie, tak nejenom, že si nechtějí ponížit a chtějí ty stejný korítka, protože teďka jim chybí ty peníze za Velkou Británii, tak chtějí ty peníze vysát ze zbylých členských států. Proto proti tomu začalo už protestovat Holandsko, Dánsko, Rakousko, kteří jsou čistými pláci, že říkali, tak takhle teda ne. Jo? A takže jediný, kdo se dostal do ekonomické trable, není Británie, ale ta nikde neškemrá o peníze. Naopak teďka Německo škemrá u Británie, protože kvůli koronavirové krizi se propadl prodej automobilů v Německu 82% a oni nutně potřebují prodávat, takže oni teďka stojí zástupu Velké Británie, protože se potřebují prodávat i Británii. Takže se ukázalo, že ty lži, co nám tady říkala ta česká televize, ty sluníčkářský média, jsou přesně tak, jak jsem to říkal, že to bude. Jediný, kde je v trablí, je Británie. Abych odpověděl na ten váš dotaz, takže Evropská unie se dostává do neskutečných finančních problémů. A teďka přišla, jak víte, s nejnovějším plánem, že si půjčí Evropská unie, protože Evropská unie žádné peníze nemá, takže si chce půjčit 750 miliard eur, což je 2,2 bilionu korun cirka, ale za tu půjčku mají jí zručit za ní všechny členské státy, včetně České republiky. Pozor, ale teď nás nutí do toho, aby jsme, a samozřejmě podporuje to Německo, Itálie, Španělsko, ty nejzadluženější země eurozóny, kterým už žádné banky nechtějí půjčit, protože už jsou tak zadlužené a nejsou schopni splácet ani své stávající dluhy. Proto, aby je Evropská unie, ty globalisti, podívejte se, jak je to zrůdný systém, tak aby je udrželi v té Evropské unii, tak teďka chtějí z toho udělat dluhovou Evropskou unii a chtějí do těch jejich dluhů zamotat i státy, které tak zadlužené nejsou, to znamená Českou republiku a další tyhle ty země, zamotat nás taky do těch jejich dluhů a chtějí to udělat tak, že oni si půjčí tím Evropská unie na dluhopisy, budou to ručit všechny členské státy, včetně České republiky, nám dají malinko peněz toho jenom, malinko, přitom my bychom si, nám by ty banky samostatně dali, půjčili mnohem víc, než dostaneme od té Evropské unie, kdybychom si samostatně chtěli půjčit, jo, to za té sluníčka zase lžou a překlucu, a co z toho dostaneme, no ale dostaneme méně, než bychom mohli dostat za stejnou záruku ve skutečnosti, ale budeme garantovat úroky jiným cizím zemím, aniž budeme mít vliv na rozdělení těch peněz, protože to bude rozdělovat Evropská komise bez nás, a nebudeme mít dokonce vliv ani na způsob spotřeby těch peněz v jednotlivých těch členských zemí EU, třeba v té Itálii, Španělsku a všude možná ve Francii a tak dále. To znamená, vy byste, prosím vás, abych to řekl lidskou řečí, ručil by někdo z vás za úvěr někomu, o kom víte, že notoricky není schopný splácet, nikdo už mu nepůjčí, ale vy máte ručit za peníze, na který nebude být ani vliv na rozdělení těch peněz, ani na to, jak je ten zadlužený člověk spotřebuje. To by udělal jenom absolutní blázen. Jo? A do toho nás teďka Evropská unie tlačí. A musím říct, že mám takovou obavu, protože Andrej Babiš je teďka před složitým problémem, protože chce ty dotace z EU. A teďka se tedy, já taky, taky tlačíme vládu do toho, aby to odmítla. Takže jakoby říkají, že to nechtějí, čekají na to, co na to řeknou ostatní země, ty už postupně ustupujou. A já vám říkám, že to je šílený. Jestli my budeme ručit za tyhle ty půjčky Evropské unie,
tak my už se nikdy z Evropské unie nedostaneme. Že to nikdy nemůžeme splatit, když ručíme všichni za tu půjčku, za tu obrovskou. Mm. Takže žádný stát nebude moct už vystoupit z Evropské unie potom. Jo? To znamená, bude se to muset prostě rozpadnout samo někdy v budoucnu a budeme zadlužený prostě na věky u těch nadnárodních prostě globálních prostě miliardářů, co vlastní ty obrovské banky světové a takhle. Ano. Takže já vám chci říct, že na tu vaši otázku Czechzit ano ne, já vám říkám, je to to nejlepší řešení. Chvilkově, než se to dá dohromady, tak bude nějaký přechodný období. Ale při pohledu, i to vidíte i na Velké Británii, a není argumentem, že je velká, není to tak, proto já to chci koordinovat s V4. Včera jsem jednal, kdo sleduje můj Facebook ví, jednal jsem s předsedou slovenského parlamentu, protože cílem SPD je posilovat spolupráci ve V4, protože samozřejmě máme 10 milionů obyvatel, Slováci mají 5, Maďaři mají 10, pardon, Poláci mají 40 milionů, Slováci mají 5, Maďaři mají 10 milionů a jsme silnějším partnerem, bychom byli, kdybychom to všechno koordinovali. Takže taky se to snažím, bohužel jsem v opozici, kdyby byl ve vládě, tak už ty schůzky budou úplně jiný, že jo, a i ti partneři se budou scházet úplně jiným tempem a na jiné úrovni ještě. Ale já chci prostě říct, a slovenský předseda slovenského parlamentu Boris Kolár mi řekl, že ta jeho koaliční strana Sme rodina v žádném případě nebude souhlasit s tím zadlužením Slovenska, tím garancím. Nicméně, když tady byl minulý týden slovenský premiér Maťovič, ten mluvil jinak. Hmm. Ten naopak přísný byl, pozor, protože on je takový eurohujer, dokonce vychvaloval islám taky. A takže to bude ještě pnutí v té koalici. A taky je tady ještě jeden návrh, a to víte, že Evropská unie znova přišla s návrhem na povinné přerozdělování migrantů na základě kvót. A chystá to předložit Německo, protože v druhé polovině roku bude Německo předsedat Evropské unii. A v rámci toho předsednictví Evropské unie chce Německo předložit návrh na povinné kvóty. Ono se to jmenuje trošku jinak, ale jsou to v principu opět ty stejné povinné kvóty. Takže se to valí jedno za druhým na nás. Česká vláda bude těžko vzdorovat, protože Andrej Babiš začíná být už pod tlakem, protože přichází o peníze, přišel by o ty dotace, který nutně potřebuje pro ten svůj Agrofert, jako jinak by mu to krachlo. To znamená, no, dávíme si pozor, jasno modlím, aby SPD dostalo tolik hlasů ve volbách, letos říjnu jsou krajský, to bude před stupeň. A klíčové sněmovní volby jsou příští rok v říjnu a ty nás prostě definitivně rozhodnou o tom, jestli si udržíme svobodu nebo suverenitu, nebo jestli je vlastně konec České republiky. Takže potřebujeme získat minimálně stejná procenta, co jsme měli, nejlépe ještě o procentu je více, aby jsme měli jasný koaliční potenciál, aby nás nemohli obejít. A pak vám slibuju, že samozřejmě ustoupíme. Tak a protože už máme 14.11, tak na další dotazy se bohužel nedostane. A já se s vámi taky loučím, ale v první řadě děkuju Tomiovi, že přijel opět po 3 měsících k nám do studia a že jsme si tady o tom mohli všem popovídat. Omlouvám se ještě jednou za všechny nevřízené dotazy, ale ono to prostě nejde. Už nemá cenu, abyste volali, protože už pořad končí. Takže Tomio, já ti přeju za posluchače i za nás, aby se vám práce dařila, hlavně abyste sestavili co nejlépe kandidátky do podzimních krajských voleb a připravovali se na ty nejdůležitější volby, které budou příští rok na podzim. Protože, jak se říkáš správně, pokud SPD není ve vládě, tak jeho možnosti jsou silně omezené jako opozice. Tak a znova říkám, já vás prosím, pojďme táhnout za jeden pro vás, držme spolu, dáme to, netříštíme síly, pojďme se všichni vlastenci podpořit a pojďme za naším programem. Děkuju moc a přeju krásný večer a těším se zase na vlnách Svobodného rádia s váma na slyšenou. Takže já se s váma taky loučím, předám zatím po písničce předám na druhé studio a loučím a přeji dobrou noc.